Dneska se ve Springfieldu stane něco velice hrozného, a to, že Bart Simpson zešílí a zabije ředitela Skinnera. No a naším úkolem ho bude chytit a zavřít ho pěkně do vězení, takže pokud vás zajímá, jestli se nám to povede, tak sledujte dnešní video až do konce. Kdo to je? Zbuď se. Sakra, co se to děje? Lidi, kde to jsem? Kde to jsem? Tyjo, co tady děláte, žlutý mužičci? Co jste? Kdo jste, tyjo? Ne, pane, co to je? Kdo jste, tyjo? Kdo jste? Kde to jsem? Hej, nejseš ty náhodou žlutej? Ty jsi žlutej, protože jsi Simpson, ne? Hej, tyjo, co tady dělá Bart Simpson? Lidi, co tady dělá, no, moje Bart Simpson, ten uličník jeden a ta Lisa Simpsonova, tyjo, lidi, co to je? Jak to, že jsem zničil nic v Simpsonech? Prostě, hej, no, kde to jsem? To vy jste přišli do mého světa, nebo já jsem se dostal do Springfieldu? Podívej se na tenhle dům, nebo podívej se na tenhle svět a pochopíš. Jo, takže, jestli to dobře teda chápu, tak já jsem prostě ve Springfieldu. Aha. Ano. A jak jsem se tady k sakra lidi dostal, to je úplně divné, jak to, že jsem prostě tady ve Springfieldu, jak to? No, to my nevíme, my jsme tě tady prostě nahoře našli, no a teď nevíme, co si zač. Takže... Okej, okay, no, tak co budem dělat? No, jakoby... Jakože já jsem se vždycky jakože chtěl podívat do Simpsonu, jako co si budem. Jo, takže nás znáš v podstatě. No, tak samozřejmě, kdo by vás neznal, hlavně tebe, že? Ty rošťáku. No jo, no, ta Liza, že, to je nuda, ale já jsem tady ten frajer. No, jasně, no, frajer. My tě asi provedeme tady po našem světě, že? Ale začneme asi domem. Okej, tak jo. Jinak tam teď, kde ses probudil, tak to je v podstatě ten jo, můj stromový ukryt, dům, ten můj jasné. Stromový dům. To znám. Mhm. Tak pojď tudy. Jo, nebo no, dobré. Jak se nazývají? Hele, já se jmenuji Dalo, já jsem Pejsek Dalo, no mé Pejsek Dalo. Jo, dobře, takže budeme říkat Dalo, dobře. Jo. No tak pojď dovnitř, tak jdi. Jo, okej. Tak jdu dovnitř, jo. Oh, tady je ten váš gauč, ukažte, je pohodlný. Ty jo, on je fakt pohodlný, no má je, tak jak to v Simpsonech říkají, ty jo. A telka tady normálně ta vaše, no tak to je mega cool. No jo, potom jdeme tady, tady je přece ten krt, to piano, na kterém vždycky. Jasné, klasika. Hraje a takhle. Tady máme tu ten hlavní sál, tady se vychází, že. Tady jo, tady je jídelná. Tady je jídelná, že když půjdeme tudy. Mm, takové kočičí tak... hodiny, zajímavé, no. Mhm, jo, to jsme tady koupili nově, jinak tady máme kuchyň, celá nová, takhle. No a tady se v podstatě vracíme. Jo, jasně, to znám, no. Takže já bych tě teď zavedl nahoru. Takže jo. Tudy, ano, tak pokud se podíváš. Jo, tady, tak to je asi ložnice, že jo, jasně, to je ložnice, klasická ložnice. Ano, tady máme koupelnu, nebo jo, to je druhá koupelna. Homer a takhle koupelnu. Mhm, tady je pokoj. Tady, když se podíváme, tak tohle je lížen pokoj. Jo, jasně, to je můj pokoj. Ne, no, ne, dobré, v klidu, sorry. No, je tvoje kočka, to je ta, jak ona se jmenuje? Sněhulka. Sněhulka, to je jenom Sněhulka, tyjo, tady, no. Sněhulka, no, jako, moc se mi nelíbí, je lepší. No a tady je můj pokoj. Tady jasné. Krásný pokoj, já tě tady. Mm-hmm. Tady no jo, jo, máš to tady dobré, no. Tady mám PlayStation 5 novou, že, super to tady je. No, vypadá to spíš jak Nintendo, ale to je jedno. Mhm, no, tak, no. Jedno. Jo, a tady je Maggie. Tady mám Maggie, ale Maggie tady asi není. Jo, jako a kde jsou? Nevím, nemám naprosto nejmenší. Tak asi ono jak jsem se koukal. Jak jsem se koukal, tak je 9 hodin, takže Homer je asi v práci a Marchla asi s Maggie na nákupy, že asi. Jo, tak víš, co aspoň zbyde více času. Počkej, ono je 9 hodin a nemáte nahoru, nejde vám na do třeba 9:05 autobus do školy? Počkej, a jo? Lízo. Doufám, že neujel. Jo, ty musíme rychle na autobus, ty jo, ještě tady není, dobré, ještě tady není, tak co kdybychom tady počkali, než přijede teda do té školy? No, tak asi jo, no, tak okay, asi dobré, jo. Tak počkáme tady. Okay, lidi, takže my už jsme teda tady před školou, tak co jdeme? Jo, tak mohli bychom jít. Okay, tak pojďme, ty jo, lidi, my se normálně u Springfieldské, že jo, nové základní školy, tak to je mega drsné, ty jo. To je jako fakt tady doopravdická škola, jo, jak tak koukám, ty jo. Tak jo, to je ta naše škola. Tak to je mega drsný, ty jo, ale koukám, že tady není moc lidí dneska, ty jo, no. No není, no, je to divné, proč tady není třeba Milhouse a takhle. Divný. No, je to hodně divné, jako no. Jinak... Tam, jo, tady jsou ještě skřínky, jo, ukáž? A kdyby jsi šel tady, tak tam je Skinner, ale tam dneska jo, ředitelná, no, tam budou volat Besa k tebe, no. Mám dneska takový šprým na něj, dneska udělám takový. Jo, ty máš takový šprým, jo, na něj připne, no, okej. Jo, tak jdeme do třídy, ty jo, jdeme do třídy, tak. Tady je naše třída, tady je čtvrtá, tak jdeme sem. Ty jo, a co tady dělá Očko? Dobrý den, děti. Dobrý den, Očko, čau, Očko. Co tady dělá Vočko? Proč tady prosím Vočko? Co tady děláš? Co tady děláš, Vočko? Učitelka se u mě včera zastavila v baru a říkala, že je strašně blbě tady z téhle třídy, tak jsem jí dal svůj likér a
jsem tu dneska místo ní. Jo tak, aha, no tak, takhle, tak, aha. Tak to bude sranda, jo. A kde je teď paní učitelka? Pančelka má nějaký virus, nevím z čeho to bylo, že leží doma. Jo takhle, aha, jo. a jsme doma. No. Jo, tak já si sednu třeba tady dozadu třeba. Nebo ne, jo, já jdu dopředu, já chci dopředu, ty jo. Tak jo, tak já si sednu tady, třeba tady. Jo, OK, ty jo, tak co se budeme učit dneska, vočko? No dneska si probereme matiku a dávám strašně těžký ty. Ježiš, taká nuda. Který jsem já sám nedokázal vypočítat, jo. Mm-hmm. Tak sleduj. 2x1. 2x1, no tak to je 2, že jo. Jsi si jistý, já úplně jako nevím. No, 2x1, no tak to je 2, no. No dobře, tak kolik je 1+1? No tak to je taky 2. 3x3? 9. Výborně. No učiteli, no. Proč je 2+2 ryba? Ano, proč víš, to je strašně jakože složitý, jo, takhle na výpočet, jo, jakoby. No. Takže pěkná ta nuda. Bart Simpson se i hned dostaví do ředitelny za ředitelem Skinnerem. Zase nějaký problém. Jo, Barte, ty máš asi nějaký problém, ty musíš nomé do ředitelny, no, ty jo. Lízo, no tak jo. To je hrozné, že? No jo, ale připravě udělám na něj skvělý šprým, tak zatím. No tak to chcem teda vidět zatím, Barte, ty jo. Zatím. No nic, tak my tady asi budeme pokračovat ve výuce, že, očko? Jasně. OK. A poslední příklad je 5x5. Tak to je 25, a už zvoní, Lízo už nomé zvoní, už máme po výuce, že už máme po hodině. Yeah. Tak jdeme se podívat za tím Bartem, tam, ty jo? Lízo, co ty na to? Jdeme se podívat za Bartem? Jo, on zase něco určitě proved. Jo, něco proved. Tak počkej, tak jdeme tam. A kde je ředitelna? My musíme najít ředitelnu, ty jo. Tady ne, tady k taky něco je tady. A tady ředitelna, ty jo. A tak jdeme do ředitelny. A ten sakra to nejde otevřít ty dveře, ty jo. Co to je s těma dveřma? Ono mě nejde otevřít. A tam je Bart, jo. Tak počkej, tak já mám napad. On asi ještě něco řeší s tím Skinnerem. Tak podíváme se přes okno, možná něco uslyšíme i třeba. Pojď, podíváme se přes okno tady. Ukáž, pojď Lízo, pojď, nakoukneme tady dovnitř. Jo, ten, ježiš, ten Bart nomé zabil toho ředitele. On nomé Bart zabil ředitele. Rychle, musíme to říct Vočkovi, ať nám tady otevře ty dveře. On nomé zabil toho. Sakra, rychle, za Vočkem. Vočko. Očko, kde jsi? Tady, čtvrtá třída. Vočko, pojď za náma, rychle, pojď sem. On normálně Bart zabil ředitele, Vočko, kde seš? Tady, za náma. Podívej, jo, on normálně tady. Bart zabil ředitele, rychle pojď, musím rozbít ty dveře. Tak, dobré, to se mi povedlo. Jo, podívej, tady je normálně mrtvý ředitel Skinner, lidi, tady je normálně mrtvý ředitel Skinner. Rychle chyťte toho Barta, rychle musíme chytit toho Barta. Jo, rychle na ten parkour, tyjo, tady je normálně parkour, rychle očko nepadej, hlavně to musíme proskákat, ať ho chytnem, tyjo. Tak, a tady teďka ten žebřík, hlavně nepadejte. Lízo, to nevadí, pojď, rychle, já na vás počkám na té střeše, když tak. Tak, lidi, tak to je teda normálně hodně těžký parkour. Barta, já tě chytím. Dělej, sakra, já jsem mu nestih, tyjo, tak to musím skočit, to je teda velký skok. Rychle, Lízo, pojď, rychle, tak. Já už běžím. Jo, pojďte, běžte rychle, očko, já jdu za tím Bartem, ať se mi nestratí, tak, rychle lidi, tady. Tak, teďka tu, tady tento skok, tyjo, lidi, tak to vůbec není teda lehký parkour, tak. Rychle, pojďte, čekám na vás, tyjo, ten Bart vypadá, že sám někde sekal. Nikdy mě nedostihnete. Tak rychle, pojď Lízo, pojď, a teďka dolů, tady kdo vody, je, tyjo, sakra, tady jsou nové auta, tyjo. Pojď rychle, očko, pojď, rychle. Sakra, on tam prolezl nějakou dírou. On tady prolezl normální dírou v plotu. Rychle, pojď, Lízo. Očko, dělej, zrychlej. Tak lidi, rychle, musíme tady projít teďka tím plotem. Tady jak šel ten bar, tady. Tak a kde on šel, tyjo? Tady je nějaký žebřík. Tak se zkusíme podívat, jestli nešel přes ten žebřík třeba. Tak. Já se bojím. To je jedno, toho Barta dostaneme. Sakra, on tam plave normálně na tom tobogán nahoru. On nomé plave toboganem nahoru, rychle. Musíme se dostat co nejrychleji za ním. Pojď Lízo, vyplavete to? Ne, už se blíží, sakra. Tak rychle, ten Bart nás nesmí dostihnout, rychle, kde on půjde, schválně, kde on půjde, sakra, ale jít normálně proti tomu tobogánu, no tak to je voprus lidi, to je normálně úplně složitý takhle plavat nahoru, tyjo, pojď, Lízo, očko. Jo no, tak pojď, rychle, tady, kde on šel, tyjo, kde on mohl jít, počkat, zkusíme se konout tady, ukažte, a jo, on už je až tam, rychle, podívejte. Sakra. On je ten Bart až tam vzadu, tyjo, musíme rychle tady za ním, tyjo. Tak, hop, rychle, proskákejme ten parkour, pojďte, hop, sakra, já jsem spadl dolů, já se musím rychle nějak vrátit. Tak, rychle tady, a třeba možná kdybych skočil lidi tady na tuto skluzavku, tak jsem zpátky nahoře, tak rychle, pojďte. Očko, zkus ho dostat, co nejrychleji to půjde, jo. Mě nedostane. No to tě teda dostane, my tě dostaneme, Barte, však neboj. Nedostanete mě nikdy. Nám neutečeš, ti říkám, nám normálně neutečeš, ty jo lidi, tak to jsou ale fakt daleké uteču, skoky. Ale uteču. No to teda neutečeš, tak rychle, Lízo, pojď už, Lízo, pojď. Sakra, očko, ty jsi spadl,
Očko, bohužel, my tady budeme muset počkat na tebe, tak sakra, ten bar už je tam nahoře. No, pojď sem. No tak tu teda žádné také, tyjo, žádné zhasování, ty. No, pojď. Uličníku jeden. Au, au, a. Sakra, rychle tady. Sakra, on už utíká lidi, on už rychle utíká. Rychle, pojď Lízo, očko, pojď, rychle, pojď. Já už lezu za ním nahoru na ten komín. On leze jenom na komín lidi, on leze jenom na komín, tyjo. To mě zajímá, kde pak tam uteče, tyjo. Kde teď? Ho, tady. Rychle. Kde skočil, tyjo, tady? Někde? Ne, on... Počkat, cože? On skočil asi tam dolů, tam je doma voda. Lízo, pojďte, já skaču za ním, tak hop. A lidi, dobré, jsem tady. Tak jsme tady, tyjo, ale tady ten bar není, sakra, kde on čel, pojďte, musíme to tady všechno prohledat. On může být úplně kdekoliv, tyjo. Kde to vede třeba tady? Tady tento tunel, kde to vede? Ukažte, tady nějaká garáž, tady to vede někde dozadu. Tyjo, co to je tady? Tyjo, to jenom nějaká továrna asi na nějaké pivo, ukažte. Tady nevím, kde to vede, ale radši tam ani nechodím dovnitř. Ukažte, tady asi taky nic. Kde by mohl jít, tyjo? No asi jo. Hele, tady jsou záchody a jsou tu otevřené dveře, že by bar byl na záchodech. Tak počkej, tak já se kouknu tady. Pánové. Tak Barte, a máme tě. Sakra, on tady není, on normálně není na pánských záchodech, tyjo, že by byl na dámských záchodech. Lízo, jdi se tam podívat. Je tam? Ne, kurve, právě jsou plavé. Ne, no tak to je blbý. A co ty druhé dveře, tyjo, mi to je taky blbý na ten záchod, ale jestli... Jo, tady je Bart. Ne, oni mě chytili, ne. Tady jenom je Bart, dělej, a máme tě, ty jeden uličníku. Tak, Homer, normálně já ti ukážu, kde ten Bart v tom vězení je, jo? Tak abych to rád věděl. Jo, tak pojď ty, on má zabil ředitela Skinnera a je za to ve vězení. Hele, ale tak jako přeci jenom je to tvůj syn, tak nepustíme ho z toho vězení tajně? No, možná. Tak jo, tak pojď, já ti to ukážu, já už jsem tady byl, lidi, já už jsem tady byl v tom vězení. A tady je ten Bart, hele Barte, čau. Kdo mě tady probudil? Ahoj, Dal, a je. Ježmejde mrňavej, co jsi zase udělal? Ahoj, Homre. Pojď sem. No. Barte, jak je to být zavřený ve vězení? Jak je to být zavřený ve vězení, co? Ale je to celkem fajn, aspoň nemusím být s tamtím tlustoprdem doma, takže jo. No já ti dám. No, hele víš co, Barte, tak my budeme hodní a my tě pustíme ven, jo? No, ale Homer slibuje, že mi nic neuděláš. No víte co lidi, ale nepustíme toho Barta ven jenom tak lidi, my pustíme toho Barta ven, pokud tady dáte like, takže lidi, pokud jste ještě na toto video nedali like, tak tady dejte like a my za to pustíme toho Barta, že jo Barte a Homera. No tak jako jo, no tak lidi určitě dávajte ty like a i odběry, dejte prosím všechno, aby mělo co je odkopávat. Jo, přesně tak, takže koukám, jestli jsem teda like dali, počkám 3 sekundy, 3, 2, 1, teď. A já koukám lidi, že vy jste tam ten like dali, takže já jdu teda osvobodit toho Barta Simpsona, pojď. Díky moc. Tyjo, Homre, co? Homre, ani to neskoušej. Ono mé uškrtí, tyjo. Ono mé škrtí lidi, tyjo. Tyjo, ono mé tady rozbila jízem. Dobré, stačí Homre, dobré. Tak pojďme, teďka musíme rychle utéct, než si to všimnou policajti. Pojďte. Já nemůžu popadnout. Rychle, Barte, pojď rychle. Dobré, pojďte. Sakra, kudy ven. Sakra, tudy ne, to je jenom z druhé strany, rychle, musíme rychle jinou stranu. Tady, pojďte třeba. Tady nahoru pojďte. Nevím, kde to vede, absolutně nevím, kde to vede, ale určitě to někde vede, takže zkusíme to proběhnout třeba tady. Pojďte rychle, tady. Tady třeba nahoru. Tady nevím, co je, ale takže tady má to taky nevede, tak pojďme ještě o jedno patro výš. Třeba to povede na střechu tady někde a možná tam se dostaneme někde. Tady je knihovna. A tady se možná taky někde dostaneme. Pojď Homer, dělej ty tlustoprdej. Dělej. Jo, dělej. Tak ty jo, nevím, kde to tady vede, sakra. Lidi ty jo, odkud se dá jít ven? Tady nejde jenom jít ven, jo. Musíme najít cestu ven, musíme jít jinudy. Pojďte, rychle. Pojďte za mnou, rychle. Pojďte. Jo, dělej Homre, dělej, nežer ty koblihy a pojď radši, jo. Nemůžu. Dělej Homre. Tak ukažte. Jo, možná tady má se dostaneme ven, pojďte hop tady. Jo, rychle pryč. Pojďte rychle, a možná tady. Ukažte, to vypadá, že to vede ven. Ne, to sakra nevede ven, ale sakryš, tak pojďme zpátky. A možná tady to vede někde tyto dveře. Ukažte, pojďte. Jo, tady je schodiště, pojďte. Rychle, Homre, pojď. Barte, tak. Tady je jídla. Tady už to musí jít definitivně ven. Jo, jsme venku, tyjo. A já mám nápad, já zkusím rozbít tady ten special play, jestli to půjde. No tak to nejde. Sakra, musíme se nějak dostat přes ty dveře. Homre, ty máš celkem sílu, ty bys je možná dokázal rozbít, jo. Ne? Zkusím to. Tak pojďme. Jo, pěkně, dobře ty, tak. Pojď a
teďka ještě tady, zkusíme jít tak. A už jsme skoro venku, tady. Možná to, možná by se to dalo přeskočit, sakra, nedalo by se to přeskočit. Tak druhou stranu, rychle. Možná tam se to půjde dát, počkat. Kde? Tady, podívej, tady. Jo, ukáž, kde? Tady, tak. Jo, tak rychle, pojď Varte, pojď rychle, Homer, skočíš to? Venku, pojď, rychle. Jo, jsme venku, tak jo, rychle, utíkáme, rychle, pryč, rychle pryč. A lidi, to už je zase ráno, tyjo. Barte, vstávej z postele. Co mě budíš, no vstávej, musíme jít do školy a víš, co se děje dneska ve škole? Ne. No, normálně dneska je škola lidí, no a dneska si pro nás náš náhradní učitel Očko Sizlák připravil test, slyšíš dobře, Barte? Připravil si pro nás test z matematiky. Takže, jelikož si pro nás připravil test z matematiky, tak se tě chci zeptat, Barte, jestli se na něho učil nebo ne. Hele, řeknu ti to takhle, jo, jsem Bart Simpson, takže... No jasně, takže se naučil úplnej prd, takže klasika, že jo, ale hlavně, že se naučil nové vylomeniny a nové pranky, tak to by ti šlo úplně geniálně, že? Přesně tak. No jo, tak každopádně já si tady hodím na sebe takhle nějaké věci pěkně, ať jsem pěkně takhle oblečenej pejsek, tak. No a myslím si, že už můžeme jít, že je pořád 9, takže myslím si, že stíháme úplně geniálně. Jinak lidi, bohužel, dneska tady ve videu s náma není Líza, protože Líza teďka odjela se podívat na nějaký skautský tábor, protože jak můžete vědět, tak Líza je prostě skautka, takže ona má výjimečně jakože volno ze školy, protože je dobrá studentka a má teďka skautský tábor, tudíž má úplně pohodu. Tak Barte, pojď, tak jdeme. Jo, tak jdem, no. Tak jdeme tady, sejdeme tady krásně dolů. A hele, a tady je Homer, čau Homre. Nazdar, tati. Čau, ježiš, ty už zaspíješ pivo, ty jo. Ty normálně hnedka od rána chlastaš pivo, no tak ty jsi zvláštní teda, ty jo, no. A už máte zbalený věci do školy? No, máme zbalený věci do školy, no. Tak na co ještě čekáte? Do školy? No jo, tak dobré. Tak nezameškáte. Čak už no jdeme, jasně, Homre. A neměl jsi být ty náhodou v práci? Jo, no. Jak to, že nejsi v práci a žereš tady koblihy a piješ pivo, no, když máš být v práci. A ani nejdeš k Očkovi, co? Protože Očko má zavřenou hospodu, co? Protože se nesmí do hospod, co? Zákaz vycházení, roznášet nákazy, co? K tomu nemám co dodat. No, k tomu práce, nemáš co dodat. Práce je zavřená. Jo, no tak určitě, no. Dobré, tak jo, tak čau. Dobré, zdar. A vraťte se až po škole. No, a nezapomeňte. No, tak nebudeme poslouchat toho tlustopada, no a jdeme radši do školy. Takže lidi, my tady s Bartem počkáme na chvíli na autobus. No a až přijde autobus a budeme ve škole, tak se vám ozvem. Tak jo lidi, takže my jsme teda tady společně s Bartem před školou, tak se Barte těší se do školy, budu hádat. Ne, netěší se, co? No, jako možná na nějakou lumpárničku, jo. No, já jsem tak na lumpárny, ale co třeba na test, no, právě, tak, otevřeme tady dveře a jdeme do školy. Lidi, jako já nevím, já mám na školu takový názor, že lepší je to ve škole, než na distanční výuce. To si myslím, že je podle mě lepší, protože se toho člověk víc naučí a tak, že Barte, no vlastně to by to je úplně jedno. Ty jsi stejně ani na ty online hodiny nechodil, takže k tomu se ani netřeba vyjadřovat. Tak, co ta třída? A tady už na nás čeká náš náhradní učitel Očko. Čau, Očko. Dobré ráno, děti, dobré ráno. Čau. Ještě máte pár minut, za chvíli začne naše hodina, budeme se učit, co se rovná 2 plus 2. OK, to se rovná fish, takže to mám dokonale naučené. A co ty, Barte, učil ses? No, jak se to řekne, Očko? Jakoby, ne. Tak jo, to řekl. Neučilo. To nevadí, to dneska uvidíme. Počkáme ještě pár minut, než dorazí třeba ještě pár dalších studentů. Tak lidi, ono už začalo zvonit, no a přišel tady k nám do třídy Milhouse, ahoj Milhouse, ahoj, no, jak vidíte Milhouse je takový trošku divnej, čo, to je kamarád od Barta, se mnou se moc nebojí, on se baví jenom s Bartem. No jo, no, tak pane učiteli, co se budeme dneska učit, tyjo, pane Vočko teda, no. Hele, Dalu, nemusí zase vyrušovat. Dneska aha, já vyrušuju, teď já jsem se jen ptal. Jo, vyrušuješ. No to říkáš zrovna ty, že? Ty uličníku jeden, že? No, ani jeden zase nepřihlásili. Oba dva k tabuli. Ach jo, ne, pane Vočko, no tak, ale no tak, Vočko. No tak pojď. Bude to tak, dobrý pojď. Příklad pro zbytek žáků. Hele, já si tady sednu do mé židle tady k Vočkovi. Stavej, nebo dostaneš poznámku. Ale já jsem tady k panu učiteli, já sedím na této židli. Ne, dobré, já nechci být po škole, tak jo. Dobré, tak v klidu, jo, hlavně v klidu, jo. Takže, Barte, okamžitě slez dolů. Jo, dobré. Nebo půjdeme za ředitelem. No, to dneska dvakrát. Dalo, kolik se rovná 2 plus 2? Rovná se to 4.
Špatně. No tak fish. Právně, 2 plus 2 se rovná ryba. Ano. A teď ty, Barte, co se rovná, dvakrát rovná se? Tohle vypadá zajímavě. Tenhle znak vypadá zajímavě. Já si myslím, že je to takový vykřičník. Takže si myslím, že odpověď je vykřičník. Špatně. Dvakrát rovná se, rovná otazník. Tam nevidíš ani napsaný, neumíš ani přečíst, co je na tabuli. Hej, Barte, máš... ty jsi fakt márnej normálně. No, jasně. Fakt márnej. No a co? No a B. Máš za 5, Barte. Za? Ty jsi mě vyzkoušel z jedno... No, to mi je vlastně jedno. No, tak, já si to tady od vás vezmu, že? No, tak dobré. No dobrá, tak jo. A jinak, pane učili, tak co se budem teda dneska učit, jo? Dneska máme hodinu matematiky, jak už jste si mohli všimnout. A budeme se učit čítat. Takže žáci, to co jste teďka viděli, tak byl příklad toho, co budeme se dneska psát v testu. Ano, slyšeli jste správně, dneska budeme psát test. Tito dva, nevím jak dopadnou, vzhledem k tomu, co předvedli u tabule. Moc toho neví, každopádně tady máte papíry na test. A... Jo, no díky. Tak jenom vočko, já už bych ho chtěl asi, ty jsi mi ani nehodil ten test. Ty jsi se sebral zpátky. Jo, dobré, no tak já bych tě odevzdal. Barte, ty jsem ani neskusil na nic odpovědět, jo, ale ty příklady nejsou zas tak těžké, lidi, já to tady rychle takhle aspoň napíšu. To zkus, Barte, aspoň to zkus. Ale, proč bych to dělal, no dobré. No ho to nebaví, podívám. Barta to nebaví, ho to nebaví. Nebaví mě to. No, tebe to nebaví, no, ale tak já to ještě tady takhle lidi krásně napíšu, tak. A toto se rovná 6, tohle se rovná fish, tohle se rovná otazník, tak, tady to máš, vočko. Ukáž. No, tady to máš, vočko. No to se nemusím ani koukat. Bart automaticky za 5. A co ty dalo? No to, co předvedl tabule, nebylo nic moc, ale toto je výborné, máš za 1. Tak, já mám za 1, tyjo lidi, já mám jenom jedničku, no tak to je paráda, tyjo, tak to je paráda. A hele, já už slyším zvonek, tyjo lidi, my můžeme jít domů. Tak díky, vočko, za tu jedničku, tyjo, tak jo, díky, Barte, pojď, jdeme rychle domů, tyjo, Milhouse to ještě píše, to ještě nestih. Pojď, Barte, jdeme. A ty Milhouse, ty mi to odevzdej, až to budeš mít. Jo, naschle, ahoj, vočko. No, naschle. Jo, Barte, ten vočko byl dneska nějaký otravný, minulý byl takový v pohodě a dneska byl takovej zlej, tyjo, že? Jako já bych šel radši domů, co ty na to? Asi tak. Co kdybychom si zahrali nějaké hry, že jo, na Nintendo? Hej, jo, no. Ok, tak jdeme do autobusu, než nás odveze teda domů a až budeme lidi doma, tak se vám opět zase ozveme, tak jo, přesně tak. Tak jo, Barte, takže my jsme teda tady zpátky doma, autobus nás tady už teda vyhodil, no a jdeme teda domů, tyjo, ale radši ani, poslouchej, jo, radši ani neříkej Homerovi o tom, že si dostal tu 5 z toho testu, protože on tě jinak zastřelí pomalu, jo? Jo, radši jo. Já tady vidím toho Homera doma, takže pojď, Barte, potichoučku dovnitř, tyjo, snad si nás nevšimne, tyjo, tak, snad si nás nevšimne. Tak, projdem. Kdo to tady je doma? Barte, seš to ty! Teď mi volal vočko, že jsi zase 5, propadáš ze všech předmětů. Budeš doma, budeš mít zaracha, budeš no, Barte, na vojenskou školu, padej do svýho pokoje. Tyjo, Barto, tak ty budeš muset jenom na vojenskou školu, tyjo, no tak to bych nechtěl, tyjo. Homer, ty ho fakt pošleš na vojenskou školu. Půjde tam. Jo, ale tak mě nemlať, já jsem dostal jedničku, jo, mě nic neříkej, a navíc já nejsem tvůj syn, takže nemáš právo mě mlátit, jo. Ale bydlíš u nás. No jako teďka výjimečně, no, než odsaď půjdu pryč, ale tak to je jedno. No a zase máš pivo, že, v ruce, to je klasika, co, já jdu radši za Bartem, jdeme hrát pěkně na Nintendo, no. Barte. Žádný Nintendo nebude, Barte. No, dobré. Ale zákaz, vypojím ti internet. Jo, tak víš co, tak já ho budu hlídat, to až to. Já ho budu hlídat, ať na tom nehraje, já ho budu hlídat, jo, v klidu, čau, tak rychle zamknu dveře, jo, tak pojď, Barte, dáme teda Nintendo nějaké, to tak jdem na to. Tak jo, Barte, já jsem tě porazil ve Fortniteu, ty jsi úplnej nůh. Fortnite to už je dead úplně. No to je jedno, ale porazil jsem tě ve Fortniteu, lidi, no já jsem tady k Barta porazil Fortniteu. A tyjo lidi, ono už je 23.00, tyjo Barte, ono už je úplně pozdě, tyjo. Už bychom měli jít normálně spát, tyjo. Nemyslíš, tyjo, venku už je úplně tma, tyjo, tak jdeme spát, ne, Barte? Jo, já bych šel spát. Tak jo, já tady hodím někdy třeba ten ovladač tady k tomu, vypínat to nebudu, protože se mi líbí, jak to tam takhle hraje, tyjo, a jak toto, jak se ti to vysmívá, že jo, nebo jako teoreticky, počkej, no, nebych to mohl vypnout, no, takže to takhle vypnu pěkně, no a tak jdem teda spát, ne? Jo, tak asi jo. Jo, tak asi tady klehnu teda.
Tak, no a lidi, tak já vám teda přeju dobrou noc. No, tak já dneska uteču z toho domu, protože s tím klostoprem a takhle na žádnou takovou školu nepůjdu. Tak, hop. Jo lidi, normálně já jsem slyšel tady nějaké divné zvuky a počkat, on vedle mě není Bart, jo. On vedle mě není Bart a tu je otevřené okno, že by Bart večer utekl, ty jo lidi. Já jsem si říkal, že tady jsem slyšel něco, tak lidi, no mé Bart asi utekl, ty jo. Tak to je hodně zvláštní, ty jo, proč by Bart utíkal? A jo, on ho chtěl vlastně Homer poslat na tu vojenskou školu, tak možná, že ten Bart proto utekl. No nic, já musím jít asi zbudit toho Homera, ty jo. Rychle, Homere, kde jsi? Homere, jsi tady u sebe, on tady není, ty jo, jak to, že tam není Marge, Homere? Homere, jo ty jsi tady, co tady děláš, ty tady pořád chlastáš pivo, ty jo, víš kolik je hodin? Co se děje, já ještě koukám na televizi, jak... No a nevadí ti, že třeba tvůj syn utekl z baráku? Kam zase utek? Já no. Až ho chytím, tak ho uškrtím. No já nevím, ale... školu. No já nevím právě, a tak já nevím, on třeba na tu vojenskou školu nechce jít, tak co když třeba utekl, že by se chtěl třeba vyspovídat ze svých hříchů, co když šel třeba do kostela? Musíme ho jít rychle najít. No nevím, tak pojď, tak já nevím, ale kde on mohl jít kdekoliv, ale mi je jediné, jakoby normální místo, co mi napadá, je ten kostel, který je hnedka tady, že jo, dál za ulici, tak zajdeme tam, ty jo? Co myslíš, Homer? Jak chceš pes, tak čmuchej. No jako já právě čmuchám. No a něco tady jakože cítím celkem, jako ty jo, a jako je to Bart, jako no, takže podíváme se do toho kostela, tady je hnedka ten kostel, jak můžete vidět, tak tam teda rychle s Homerem naběhneme. No a uvidíme, zdali tam ten Bart teda bude, tyjo. Tak rychle, pojď. Pojď, Homere, tyjo. Ten kluk jeden. No to je hrozné, že? Já se zblázním. Tak tady do kosa, jsou tady otevřené dveře, takže možná tady byl, tyjo. Tak rychle za tím, rychle za Revenantem, tak rychle, pojď. Haló, je tady někdo? Kdo to je? Vstupte. No, ahoj, otče Revenante, tyjo. Hele, nebyl tady Bart Pavím. Simpson? No, byl tady Bart, no. No a kdy tady byl? Přibližně asi tak před takovými 20 minutami. Fakt? A co chtěl, ty jo? On se tady vyspovídával kvůli něčemu, nevím úplně přesně už, co to bylo, ale vyspovídal se tady, no. A nevíš, kam šel? No, přesně to neříkal, ale říkal, že má hlad, takže možná jeho oblíbená restaurace nebo něco? Jo tak, jeho oblíbená restaurace? Krusty Burger, on šel určitě do Krustyho Burgeru, jestli se šel najíst. Musíme jít tam, tak jo, tak díky, tak my tam rychle běžíme, my musíme chytit toho Barta, on totiž utekl z domu zatím. Naschle. Tak, než tyhle ty dveře ne, to by jsem šel nahoru, tyjo, pojď rychle, Homere, musíme rychle běžet do toho Krusty Burgeru. Já nejsem tak lehký jak ty, já tě nemůžu stíhat. No tak to mi teda musí stíhat, musíme rychle, tady k Turim a tady proběhneme. Rychle běž, Homere, pojď, dělej, tlustiochu, hlavně, že máš pivo, tak se napij piva a budeš mít energie až, nemyslíš? Takhle to úplně nefunguje. No ale tak to by takhle mělo fungovat, tak dělej, pojď tyjo lidi, ten Krusty Burger je celkem daleko, až tam budem, tak já se vám teda ozvu, jo? Homer, dělej, to by tady normálně spadlo pivo na zem, rychle vem si, už jsme přímo před tím Krusty Burgerem, tyjo, už jsme tady přímo před tím Krusty Burgerem, pojď, rychle dovnitř, tyjo. Tam někoho vidím, tyjo, tam normálně někdo vevnitř normálně běhal, tak rychle tady vstoupíme dveřema, tyjo, tady k tudy. Tak, rychle dovnitř, Krusty, jsi tady? Kdo to tady je, no? No to, se, tady to jsem já, tyjo. Děláte takovou pozdní hodinu. No my máme hlad, nemáme hlad, dělám si srandu, tady k ty hnusy, tady z Krusty Burgerů, tyjo, no mé z koňského masa, nikdo nej. Ne, ticho, to je jedno, prostě tady máš maso z lidí, ale to je úplně fuk, že jo. Hele, nebyl tady k Bart Simpson se najíst? No, byl tu jako před chviličkou, tady kde byl, no asi tak 10 minut zpět. Ježišmarja, lidi, to už bylo tak těsné. No a kam šel? No, jakoby říkal něco o letišti, myslím, ale nevím, cože? Jsem si jistý. Homer, že by on chtěl odletět? Nezmínil se ti o tom? No, mně se ničeho nezmiňoval, jako my jsme hráli, že jo, Fortnite, já jsem ho porazil. No a jak jste mohli hrát Fortnite, já jsem vám odpojil internet. No my jsme hráli 1v1, na to jsme internet nepotřebovali, takže ticho, jo. No takže on šel na letiště, jo? No je jasné. Tyjo, tak to je pěkně daleko, tyjo, no tak Homere, já si myslím, že bychom si měli ale pohnout. Tak já tady nechám to pivo, Krusty, tu máš pivo. Jo, tak díky, Homere, díky. A já musím běžet, ten darebák zas někam utek. No jo, tak jdeme zatím, Krusty, měj se, ahoj. Nazdar, děcka.
Tak pojď rychle, Homre, musíme na letiště, tyjo lidi, vy se ani nedovedete představit, jak je letiště daleko odsaď, my asi jenom vezmeme a zavoláme taxíka, takže lidi počkat, že bych tady zavolal taxíka, já tady takhle vytáhnu telefon a tak mu teda zavolám. Halo, halo, dovolal jsem se do taxislužby. Ano, dovolal jste sem, co se přejete? No, já bych potřeboval akutně rychle taxík tady k Krusty Burgeru pro dva lidi, rychle. Dobře, je to možné? Dobře, jo, samozřejmě. No dobře, tak ale pohněte si, tyjo, pohněte si. Ano, děláme, co můžeme. No tak, rychle. Tyjo lidi, tak my jsme teda zavolali taxík, no až přijede a odveze nám na letiště, tak my se vám teda ozvem, jak budem na tom letišti, že jo, Homre? Ano. OK, tak jo. Tak jo, Homre, takže nás tady teda vysadil ten taxík lidi, no a my jsme teda tady na letišti a musíme najít toho Barta, tyjo, musíme se podívat, kde jsou nějaké odlety, tady z toho teda toho moc nevyčtu, no ale musíme teda zjistit, kudy odsaď odlítávají letadla, zkusíme se podívat tady nahoru, co ty na to, Homre? Aby tam nebyla nějaká protipivová ale, kontrola. Ne, to nebude, hele, tady je jedno letadlo, tam, a tady je druhé, tyjo, a tohle bude zrovna odlítat, ono je zrovna napojené, tak Homre, to je asi ono, a kudy se do něho jde, tyjo, nevíš? Musíme to rychle najít. Tady jsou toilets, tady jsou záchody, že jo, tady určitě ne. Tak, kudy má tady, že by se tam šlo, ne, tady má taky ne, tak musíme do nižšího patra, tyjo, tady musí být někde schodiště zpátky, to, které jsme přišli, tak potom rychle se vyhneme. Nemůžu si dát ještě pivko? No, nemůže si dát ještě pivko, jinak ti odletí syn někde úplně, až úplně pryč, chápeš? Tak pojď, zrychlej, tady teďka nahoru vylezem. Maintenance cupboard, to není co znamená, kolik depane, jo, odbavení, pojď, rychle, on musel tudy má projít, Homre, kde si, pojď, dělej, zrychlej, tlusťochu. Ono to jde pomalu. No, ono to jde pomalu, tak proběhneme tady tuto chodbu, lidi, tak, no a kde to vede, tyjo, kde to jsme? Že bychom šli špatně, ne, tady ne, to je výtah, tam nechcem, tak tady dolů, tak, a tady jsme kde, jo, tady jsme zpátky. Pomalu. No, však nechodím zas tak rychle, tyjo. Kaš, jo, tady, odlety zde, tyjo. Tak jdeme, pojď, rychle do letadla. Pojď, dělej, Homre. Už tam skoro jsme, tyjo. Tak, tady jo, a tady už je vstup do letadla. Tyjo, tak tady je teda ten bar, tyjo. Sakra, co tady dělá očko, tyjo. Rychle, pojď za ním, rychle, pojď. A co tady dělá ten očko, tyjo. Rychle, no nám moc daleko neutečeš, Barte, tady nemáš kde utéct z letadla. Sakra. No a Barte, a je po tobě. Jeden mrňalej. Jo, přesně tak, a máme tě, haha. No tak pojď, Barte, tyjo, pojď, tyjo. No, jako, no, koukám, že Homre na tebe dost naštvaný, tyjo. No, jasně, Homre, to říkáš vždycky. No tyjo, Barte, fakt bych nechtěl mít, tyjo, nám vždycky zaracha, ha, nechtěl bych. Tak pojď pěkně domů, tyjo, pojď. Dělej. Barte, jdeš, dělej. Dobré, tlusťochu, moc. Padej do svýho pokoje. No, už běžím. Tyjo, no, to už nebude žádné Nintendo. Žádný Nintendo, žádná televize. Ne, no, tak ne. To máš dost špatný, Barte, tyjo. Nikam nepůjdeš. Tak to máš hodně blbý, Barte. Nikam, žádnej počítač nebude. Máš zaracha navždycky. Ne, ale Homre, prosím tě, nebuď, neschyzuj. No, nikam tak to bych nechtěl, Barte, ty normálně nemůžeš spokoje, ty se nemůžeš ani vyčurat, Tak víš co, Homre, tak já si půjčím tyjo pokoj od Lízy, tyjo, tak to bude fajn mi tyjo, tady takovýhle pokoj, no nic lidi, já si myslím, že už bych teda mohl jít spát, no a tak jo, tak jdu teda spát, jo, přesně tak. Lidi, v dnešním videu to bude velice extrémní, protože v dnešním videu Bart Simpson zabije Homera Simpsona a to, co se stane pak, bude velice zajímavé, protože nás bude nahánět policie, no a jak se s Bartem schováme do tajného kempu, tak ho tam unese démon a zanese ho do pekla, takže lidi, aby se zjistili, jak to dopadlo, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahoj všichni, mé jméno je Dalo, no a já vás vítám už u třetího videa ze Simpsonu v Minecraftu, no a v dnešním videu jsem tady společně s Homerem Simpsonem Pohorem, čau! Ahoj! No a taky jsem tady společně s Bartem Simpsonem Klokánkem, ahoj Barte! Jojo, Bart Simpson tady! No a lidi, já si myslím, že to nemusíme vůbec zdržovat, no a jdeme na dnešní videjko, uhu! Homre,
Homre, vstávej tlusťochu, ožralý jeden, vstávej. Ty zas chlastáš pivo, ty jo, ty tady spíš s pivem v ruce, ty normálně spíš s pivem v ruce, jo lidi, no tak, to si myslím, že tohle to už je extrém. No tak jako jo, no ale tak zase musíš si vybrat, buď budeš pít pivo, nebo budeš spát, ale nezapomínej na svoje povinnosti třeba, víš o tom? No musím pít pivo. No ne, to žádné také. Víš o tom, že třeba má tvůj syn bar, domácí vězení a že nebyl asi týden ve škole kvůli toho, že tam je zamčený? Nemá dělat bordel. No jo, no, ale tak ty jo, tak musíš ho pustit, my potřebujeme jít do školy dneska už, aspoň teďka. Dneska žádná škola nebude, je to moc nebezpečné, půjdete se mnou k Vočkovi. Cože, my půjdeme s tou k Vočkovi jako na pivo? No, vy si žádný pivo nedáte, pivo budu mít jenom já. No tak to je škoda, tyjo. No dobré, tak co teď? Tak jdeme zbudit nebo otevřít tomu Bartovi? Řekněme, že Bart se trochu polepšil, tak ho můžem vzít sebou. OK, tak jo. Marta! Barte! Lenochu, vstávej! Co mě budíte tady? Co mě tady budíte? Hlavně ty, Omre, co tady děláš, prosím tě? No Barte... Jak toho? Dneska žádná škola nebude, jdeme k Vočkovi. Jo, přesně tak, slyšíš Barte, jdeme k Vočkovi. No tak tam už jsem stejně nebyl týden, no, tak aspoň něco, aspoň že se dostane z tohohle pokoje, no tak... No dělej, pojď aspoň Barte, něco. Pojď. No jako já mám takový pocit, že pak tam půjdeš zase hnedka zpátky, ty jo. Takže moc naděje si nedělej, ty jo. Pokud neuděláš nějakou hloupost, tak je třeba nezavřu. Jo, je to tak, Barte. No nic lidi, no tak my pojedeme k tomu očkovi, my tady nasedneme do auta a pojedeme teda tam a až tam budeme, tak se vám ozvem, přesně tak. OK lidi, takže my už jsme teda tady dojeli k tomu očkovi, přesně tak. No a co, tak jdeme teda dovnitř? Já jdu dovnitř, vy můžete se mnou. No tak jasné, tak jdeme tady. Ale žádný pivo. No, ahoj, no vočko. Možná. Je, čau, Homre. Koukám, že už tady mám nalité pivko. No ty jo, on už si tady přímo nalil pivo, jo, vočko, no tak my si dáme taky pivko, že? Tady s Bartem, ty jo, pěkně. Tak, vezmeme si ho, ty jo. No, ty ono je to těžké, ale jo, mám ho. Tak co, Barte, dáme si pivo? Žádné pivo nebude. Jo, ne, Homre, ne, tak fakt si nemůžeme dát pivo. Ne, Homre, dobré, v klidu, já ho vrátím zpátky, jo, v klidu, Homre, prosím tě, v klidu, jo. Já už jsem ho vrátil taky, Pane, polož ho zpátky. Už jsem ho vrátil, bočko, že jsem ho vrátil. Jo, vrátil si ho zpátky. No dobré, Homre, ale jak dlouho tady chceme asi tak být, pro boha? Ty jako, aspoň 6 hodin. Aspoň 6 hodin, ty jo. Co tady 6 hodin budeme dělat, Barte, tady je úplně nuda, ty jo. 6 hodin? Jako já kulečník hrát neumím, takže kulečník asi hrát nebudem, jednak já ani neunesu tady tuto věc, takže nemohu hrát ani ten kulečník. Zatímco Homer tady jako bude vychutnávat pivo. Hele, Barte, tak ty jo, já tady nechci čekat 6 hodin, to bude úplně nuda, nemyslíš? To teda, no. No, já se tady kouknu, co tady ten vočko má, tady má nějakou síň, ty jo. Nemá nějaký výchoven, ale podívej, Barte, pojď sem. No, co je? Pojď sem, podívej, on má tady v očku nomé nějakou takhle cestičku nahoru, koukej. Jo. He, podívej, ukáž? Tady je nomé střecha, my jsme na střeše, pojď se podívat. A jo? Ty jo, my si asi můžeme dělat, co chceme. To je tady nějaké cedulky napsané v angličtině, to já teda nepřečtu. A tak co budeme dělat, ty jo, co budeme dělat? Hele, Barte, pojď sem, podívej, já jsem si všiml, tam pod tím stromem, tam je nějaká čestka. Tam pod tím stromem, tam je nějaká čestka. Tak se tam pojedeme se podívat, ne? No jako já bych tam taky šel, tak řekneme Homerovi, že jdeme na chvíli se projít tady jenom kolem Vočka, no a koukneme se, co je v té česce, tyjo, snad tam nebude tyjo, nic špatného, nebo tyjo, co když to je nějaká cizí česka, tak jsou taky nějaké česky, tady v těch nic není, tyjo, tak to je celkem nuda. Hej, Homre! Hej, Homre, tlustěchu! Co chcete? Vnímej! Vnímej, hej, my se jdeme Počko, na chvíli. Počko, nalej mi ještě jedno. Jo, Homre, my se jdeme ještě tady podívat kolem dokola a kolem Vočka se projít, jo, tady kolem té cesty, ale jo. Ale hnedka budete zpátky. Jo, my budeme hned zpátky, jo. Jen běžte. Dobré, tak jdeme. Tak pojď, Barte. Počko, nalej. Pojď, Barte, pojď. A počká, kde se nic nejede, žádné auto, ne, dobré, OK. Ale Barte, tady je ta česka, tak mrkneme se, co je v ní. No, tak se podíváme, co tam je. Jo, tady jsou nějaké poušny, nějaké takové nebezpečné poušny. No. A jo, no tak ty si. Počkej, Barte, vezmu k sobě. Ale jak to si nemůžeš zít, to není tvoje, ty, to bys si neměl brát. Ale prosím tě, já můžu všechno. Teď se koukej, co provedu Homerovi, jo. No počkej, nechceš naházet, doufám, ty lektvary na toho Homera. No, uvidíš. Hej, Barte, já ti říkám, to není dobrý nápad, ty už tak máš domácí vězení, však ho budeš mít ještě na furt už, ty jo, jestli to na něho naházíš. Ale prosím tě, takový tlustoper ten mě nemůže zastavit. Tak no, se na to jsme viděli. Tam popí to pivečko.
No ale tak však si viděl, teďka jsi byl tak týden zavřený doma doma ve vězení, ani si nevylezl toho z baráku normálně. No to si jenom myslíš, že jsem nevylezl. No tak jasně, no tak víš co, tak ať je sranda, tak to na něho naházej, ale tak nás to na něho aspoň pořádně, když už teda. Homre, jsme zpátky. Jsme zpátky a podívej, co jsem našel, Co, tady co to je? Uklik to, to, to vypadá. Já ti to podám. Tyjo, Barte ho to nemají, chce zabít, tyjo, dělej název to na něho. To se stalo, no tady, počkej, ještě hodím ještě jeden, anebo ještě jeden tady. Jo, hej, hej Barte, ty jsi zabil Humra, Že to jsem nechtěl. Jak to, že ty jsi zabil Humra, vočko, musíme utéct, Barte, pojď, musíme utéct, ty jsi normálně zabil Humra, tyjo, jak jsi to mohl dovolit? Tyjo, já jsem ti říkal, že to není dobrý nápad to po něm házet, normálně to fakt není dobrý nápad. O, tak aspoň od něho budeme mít klid, haha. No, to je hrozné, Barte, ty jsi normálně zabil svého tátu, tyjo. No a lidi, a takhle zemřel Homer ve Simpsonových v Minecraftu. No a lidi, nám nezbývá nic jiného, než jít na pohřeb od Homera Simpsona. Drazí pozůstalí, sešli jsme se dnes v tuto chvíli, jelikož jeden z našich blízkých nedávno zesnul. Homer byl milující otec tří dětí a taky manžel. Každý den svědomitě docházel do jaderné elektrárny a dělal tam jen problémy. Místo práce jedl jen donuty a občas si spletl bar s kanceláří. Děkujeme pánu bohu, že nás zbavil tohoto nemilovaného a zbytečného člověka. Za člověka vůbec můžeme považovat. Naschledanou. No, tak to byl krásný proslov, že Barte? To se ti traje, no, to ten Bart zase něco vyvedl, co? Chudák, to bude ještě problém, Humra. Že jo, Marč, co? Že, Megi, že jo? Ukáž, koukneme se na toho Humra, jak vypadá. No, jo, no. Tady k Humra, jako... No, furt sejný tlustopr. No, hele, Barte, víš co, neuděláme mu takovou radost, no a nehodíme mu do té rakve jednu láhev piva, nebo skleničku piva? Jo, no, jo, no, já mám jednu u sebe. Ty se čorl ještě od vočka, že jo, no, tak hoď to tam. Jo, jo, tady no a já už ho tam teda pěkně takhle zavřu. No tak jdeme domů, Barte, jdeme domů, co ty na to? Jo, tak asi jo, no. Jo, ale zase víš co, ber to na jednu stranu pozitivně, zase nás už ten Homer nebude otravovat. No a na druhou stranu zase k tomu máš ještě, no vlastně nemáš domácí vězení, to je dobré, co? No jo, no, to je skvělý. No já si taky myslím. Tak jo, tak jdeme teda domů. Barte, tak jsme teda doma, no a já si myslím, že teďka je nejlepší čas na to ti zrušit to domácí vězení, co ty na to? Hej, jo no, to by bylo jako no tak fajnový. Bychom mohli rozbít ty dveře, tak nechceš mi s tím pomoct? Jo, tak teď ti s tím pomůžu, tak... Policie! Jo, co to je? Ven! Co to je? Kdo? Jaká policie? Barte Simpsone, okamžitě vyjděte ven! Ano, šerife? Ano, šerife, Můžete mi prosím říct, co se stalo s Homerem Simpsonem, jak zemřel? No, on prostě se očka. No, a k tomu se ještě přepil pivem, no? Já mám svědky, že jste ho zabili! A jakého, prosím tě? Počka! Cože? Byl přímo u toho! Počka byl ožralej taky. Počka byl ožralej, to není kladná svědecká výpověď. Mám záznamy z kamer. Počkejte na chvíli. Půjdete se mnou. Barte, musíme zdrhat. Tohle to nevyhrajem, jestli mám záznamy kamer. No právě. Víte co, šerife? Učíte si to tu rychle zamknout, rychle, Barte, běžíme, pojď za mnou. Rychle, pryč, sakra, tady jsou ty mříže, musíme rychle ty mříže odkopat, tyjo. Tak pojď ty prostřední, já kopu nahoře. Tu si okay, pro okay. Vás. Tyjo, Barte, on už je tady, rychle, skoč na žebřík, rychle, pojď, Barte. Dělej, ať tě nechytí, pojď, Barte, pojď pod mírku, tak, pojď nahoru, rychle, pojď, rozbijeme to, než vyleze potom. Dělej, Barte, pojď rychle, tady, au, sakra, tady je voda, já jsem do ní, ale to... Pojď Barte, pojď, musíme tady přes ten plot a musíme se dostat k sousedům tady. A hop, pojď Barte, dělej. Já to oběhnu. Tak rychle, pojď, oběhnem to tady k plotem a pojď za mnou hnedka, jo, tady jsou nějaké dveře. Tak jo, já to tady projdu a sejdeme se tady v této ulici. Barte. Tak pojď rychle, pojďme třeba tady utečeme přes tento dům, co ty na to? Pojď, jo, no. Jo, rychle, pojď, jo. Ježíš, tady je nějaký týpek s kudlou, pojď rychle, Barte, musíme ho zabít, pomož mi s ním, tyjo. Rychle, než tady ještě přijde ten policajt, radši zavřu dveře, tak pojď, zabijem ho. Dobré, tyjo.
Tyjo, schovávat bychom se tady asi neměli, protože jakmile se nás všimne ten policajt, tak to... Hele, Barte, já si myslím, že do Springfieldu už se jen tak vrátit nebude moci, musíme zatím utéct, jo, a na chvíli se schovat někde. Asi jo, no. Tak co kdybychom třeba prošli tady k oknem a zašli bychom se podívat tam třeba do hor, třeba tam objevíme něco. Jo, no, tak jo, tak asi okay, jo. Tak pojď, rychle, tady. Pojď, já to položím pod nás, Jo, jo, jo. Pojď na tento blok. A pojď, tak, dobré. Tak dobře. Přeskočíme to. No a vyjdem třeba tady nahoru, co ty na to? Jo, tak jo. Tak pojďme tady nahoru. No a já jsem slyšel, že on je tady odsadně nějaký tajemný kemp, tak nezajdem se tam podívat. Jo, Barte, pozor, tady je hlavní cesta a tady je nějaký parkour na tu hlavní cestu a tam jsou nějaké motorky, podívej. Jo, no. Tak co, jdeme si projet na motorkách? Jasam. Okej, tak já si beru třeba tady k tuto Barte. No a kde jedem teda někde do toho, kempu? No tak mohli bysme, no. Jo, tak pojď za mnou, já si celkem pamatuju, kde to bylo, já jsem tam jednou byl, ty jo. Normálně lidi, on je tady takovýhle kemp. A on se nachází tady u tohoto lesa, když vlastně pojedeme tady podle této cesty, no a následně zabučíme do lesa, tak tam se nachází takovej, řekněme, možná lehce strašidelný kemp, no ale myslím si, že to bude úplně vhodné místo, kde se s Bartem budeme moci aspoň tak na týden, dva schovat, než to, že všechny ve městě přejde a než zapomenou, že vůbec existujeme, že Barte? Přesně tak. Hele, tady už je ta odbočka, tady do tohoto lesa, Barte, pojď za mnou, rychle. Jo, už jedu, už jedu. Jo, tady už je taková lesní cestička, která vede k tomu kempu, tak pojď Barte, rychleji. Tady za mnou, jo, tak. No, jasně. No a když pojedeme po tady k této cestičce a přejdeme tady k tento most, tak se dostaneme na tady k tuto cestičku. No a ta by měla vést teda tady už do toho kempu. Tady jo, už jsme tady, Barte, už jsme tady. No a tady je takováhle socha. Ježiši, co to je? Jo, je to socha takového kempu. Takže pojď. No a kde bychom se mohli schovat? Já bych jel tady doleva, co ty na to? Tady za mnou, pojď jo, tady. Tak jo. Jo, ty jo, sakra, jsem se hlavně vybural na motorce, to by nebylo vůbec dobré. Hele, tady se schováme, co ty na to? Jo, tam bychom mohli. Podívej, jo. He, tady jsou nějaké železné dveře a tam je nějaký pejsek, podívej. Tak tam půjdem. Tak půjdem tam za tím pejskem, jo? Jo. OK. Tak pojď, Barte, pojď, otevřeme tady dveře. Tak počkat ještě jednou. Tak ty jo. A hele, podívej, tady je krev. Tady je krev. A... Co to bylo? Oh, ne, co to je? Rychle, utíkej, pryč, rychle tady do toho domu. Rychle tady do toho domu, Barte. Tady do toho domu. Doufám, že se nás nevšimne. Rychle, pojď. Zamkni. Aj karamba, no, zamkni. Tak dobré, Barte, já jsem tady zamkl. A pojď, schovej se tady. Tak. Tak já se schovám tady. Nebo tam se schovej, tam tě neuvidí. Tak lidi, já se tady takhle schovám, ty jo. No a co teď, ty jo? Já nevím. Barte, on si tě bere ten démon. Já musím utéct, Barte, promiň, já utíkám pryč. Lidi, já jdu rychle pryč. Já nechci tady umřít. To je Bart, jo. On jde bez tak do pekla za to, že zabil Homera, ty jo. Tak Barta normálně unesl ten démon a asi ho vzal do pekla nebo někde. No a já jsem běžel zpátky tam až prostě zdaleka z toho kempu, ve kterém jsme byli. No a běžel jsem tady zpátky k nám do Springfieldu. No a jdu to asi říct někomu doma, že toho Barta teda unesl démon. Jsou tady připravené motorky, takže já přemýšlím, že komu bych to mohl říct. Já bych to řekl Líze. No a my bychom se s Lízou zašli podívat zpátky do toho kempu, kde vlastně ten démon unesl toho Barta. Takže bychom ho i třeba mohli zachránit, pokud by se nám to podařilo, ale lidi, já fakt nemám tušení, kde on ho vzal, ale pravděpodobně do pekla, protože všichni víme, že démonové bývají v pekle. Každopádně lidi, pokud si myslíte, že bychom měli jít zachránit Barta, tak dejte na toto video like a pokud tady bude aspoň 5000 lajků, no tak já natočím další video ze Simsnu Minecraftu, takže určitě tady dávejte tady ty lajky. No a já jdu teda domů a kouknu se, kde je teda ta Líza, tak vlezu dovnitř, tyjo, kdo je tady, tady nikdo není. Vylezu tady nahoru po schodech. A Lízo, jsi doma? Jo, tady je Lízo. Ježíš, co je? Já se tady dělám domácí úkoly, co po mě chceš? Normálně Lízo, neuvěříš, co se stalo, prostě Bart, jak zabil toho Homera včera, prostě jak jsme utekli, pamatuješ? Já nevím, asi jo. No, tak prostě my jsme šli pak s Bartem do takového kempu a ho tam prostě unesl démon. Cože, jak unesl démon? No normálně Barta unesl démon. Normálně tak, jak to slyšíš. A co s tím jako budeme dělat, jako kdyby musíme ho nějak osvobodit, ne? No však proto jdu za tebou, ne? Jo, aha. No tak jdeme, já jsou venku připravené motorky a pojedeme do toho kempu, já ti to ukážu, kde to je. Dobře, tak mi to ukáž všechno. Jo, tak pojď tady přes barak, umíš jezdit na motorce?
No ne, ale snad se to nějak jako naučím. Dobře, tak si vem třeba tady tuto motorku, jednu no. z nich. Jo, a jeď teda, jeď za mnou, jo? Jeď za mnou, ono se tam jede, kdybychom jeli tudyma. Počkat, při zahradu tam vlastně neprojede, musíme to vzít po cestě. Pojď za mnou, jo? Lidi, tohleto bude fakt hodně extrémní, si myslím. Lízo, byla jsi někdy v pekle? Pekle? My půjdeme do pekla. No, my půjdeme do pekla, však Barta démon unesl. Ne, nikdy životě jsem nebyla v pekle ani nechci. No já jsem tam taky nebyl, že jo, tam se dostane jenom Bart, tyjo. No to je pravda. A ty vylomeniny, co furt dělá, jako No právě. Teď vím, že jsi tam nedostal už dřív, ale jako... No jasně, no, ale tak my to musíme zvládnout, jo, my to musíme zvládnout, my osudní, tyjo lidi. No ještě, že máme takovéhle dobré terénní motorky, takže možná vyjedeme tady k tento kopec. Počkej, já se kouknu, jak by se to dalo vyjet, ukažte. Že bych to vzal tudyma, tak, teďka bum, couvnu si. O, blízo, za mnou. Já se snažím, jo, a já tady bourám. No, tak nebourej, tyjo. Au, tyjo, takhle jsem pěkně, couvnul jsem. Ježiši. Jo, Lízo, zvládáš to? Nezvládám, tyjo. Tak to bys měla, protože je to celkem easy. Tak, tady nahoru. Tak, teďka se otočíme. Ne, dobré lidi, víte co? Objedeme to trima, pojď Lízo, tohle to je moc prudký kopec na nás, tohle to jako nevyjedem zase. Tohle to je moc složitý. Možná tady bychom to vyjeli, ale proč, jo, když to můžeme vlastně ve výsledku vyjet tady. Přesně tak, a já jsem hodně za tebou, protože já na tom úplně jezdit neumím, no, tak. No jasně, tak to nevadí, tyjo, to nevadí. Hlavně už pojď, Lízo, čekám tady na tebe, jo. Já tady na tebe počkám. Ta motorka mi ladí k šatům, tyjo, tak to jo. No, to máš dobré, no, pak můžeš nechat. No podívej, tady ježíš. Tady je teďka takovýhle to, musíme to přejet tady přes tu cestu. Tohle to jsme minule s Bartem skočili ten parkour. Takže vyjedem tady nahoru, tak. Počkej. Já nevím, kudy má sakry, jak na to vyjedu. Jo, dobré, mám to, Lízo, za mnou. Jo, hele, koukej. Já to vezmu tudy. Jo, okej, tak pojď zrychlej. Snažím se, ty jo. Ježmarja, Lízo, ty jsi marná. Jak marná, co kecáš, no, dobré, já na tom jenom neumím, ty mě postavíš na motorku, jako. No a? Mám sice tak velké IQ, že jsem dvakrát chytřejší než ty. No tak než já určitě chytřejší nejsi, než já určitě chytřejší nejsi, možná než Bart, to jo, ale než já ne. Prosím tě, však chodíš do čtvrté třídy, OMG. No ale mám znalosti deváťáka. No to jo, no, akorát já už mám devítku dávno za sebou, víš, v tom je ten problém, víš, Lízo. No, ale ty jsi hloupý, já jsem chytřejší. No a? No a? No a? Říkám, že jsem chytřejší, no a? Ale... No a, že jsi chytřejší? No a? Ne, no dobré, a... stačí no, těchto srandíček. Dobré, no ale Lízo, moudrost je důležitější. Hele, Lízo, já ti řeknu pravdu, nikdo není zvědavý na ty tvoje chytránské keci, jo? Ale... Lidi tady přišli, protože jdeme zachránit Barta. Ne, lidi tady přišli, aby jsme šli zachránit Barta, nikoliv proto, abychom poslouchali tady ty tvoje keci, jo? No ale já nemůžu za to, že jsem chytrá. No, ježišmarja lidi, to je hrozné. Pojď tady, my jsme minulý den tady, podívej, tady je ještě motorka od Barta, ty jo? No a tady prostě s tím Bartem jsme naposledy přijeli, no a tady ho ten démon unesl, podívej, jo, tady ho nám démon unesl, jo. My jsme šli tady dovnitř, jo? A co jste tu dělali, bože? No schovávali jsme se před policajtama, no my jsme šli tady dovnitř. Proč jste si schovávali před policajtama? No protože zabil homera Bart, ne? A jo vlastně. No a podívej, my jsme šli tady a tady byla krev, no a tady byl prostě najednou ten démon, tady prostě stál ten démon a zabil nás. Hele, proč ta krev vede do mrazáku, co je v tom mrazáku? Ježíš, tam je mrtvola, tak tam se ani nedívám, fuj, to je smrad, proč to... No nezabili jsme ho, a co, počkat, co když je to Bart, jo? Ne, to Bart není, to prostě není Bart. Nebude Bart jo, ale... fuj. No ale jestli si dobře pamatuju, Lízo, pojď ven. Už běžím. Pojď, jestli si dobře pamatuju, tak my jsme byli s Bartem v tomto domě. No a tady prostě ten démon udělal takhle díru, no a prostě odsaď se bral toho Barta, no a myslím, že se mi zdálo, že šel někde tady, někde tudy má, a hele, tady jsou nějaké stopy, pojď, tady jsou nějaké stopy. Kde? Tady, nevidíš je, tady na té zemi. A jo. No, a hele, podívej, tady je nějaká další část kempu, tady nějaká vlajka, a počkat, ty stopy vedou do tohoto domu, a lidi, já tam vidím portál do pekla v tom domě, já tam vidím normálně portál do pekla. A jo. Tak co, Lízo, jdeme se tam podívat? No, tak jako můžem, no. No dobré, tak... Bo já nevím, já se celkem bojím, já bych radši do nebe, ale No já nevím, ale ono to bude celkem dost nebezpečné, tak nevykraftíme si radši sebou nějaké věci, aspoň kamene, jo, ať máme dyšak na obranu. Já to se tady mohli, natěžím nějaké dřevo a natěžím si hnedka pak nějaký kamen a udělám si aspoň kamenný meč a krumpáč, kdybychom náhodou potřebovali něco dostat. To bylo na tebe nějak moc chytré. Co? No, jako že ti napadlo si udělat věci. Čekaj, já si věci dělám dost často v Minecraftu.
No já vím, ale bylo to na tebe celkem chytré, jako když jsi někam mít, víš co, tak jako... No jako jo, no, ale otázka je, že když ty jsi chytrá, tak jestli umíš třeba pracovat manuálně, zdali si ty věci vůbec umíš vykraftit, ty chytrolíne. No umím. Zně tě, však ty ten meč ani nemůžeš unést, ne? Však máš tak 1,30 m a... Hele, nepodceňuj mě jen kvůli toho, že jsem holka. No to teda... A jsem malá a chodím do čtvrté třídy. No tak ale tak... Ale ty jsi líza jako třeba moje faninky, které třeba chodí do čtvrté třídy, tak věřím, že ty umí s mečem zacházet hodně líp než ty, ale ty jsi prostě Líza Simpsonova, takže to ne. Ale jako nehrej na mě, že jsem úplně blbá, jako já jsem... No já to nemusím hrát, já to nemusím hrát, ty prostě seš blbá, já to ani nemusím hrát, to je prostě jasné, to je prostě holy fuck. Nejsem. Tak se koukni na moje známky ze školy, já nejsem blbá. Super, ale známky nevypovídají o chytrosti. No ale vypovídaj, o čeho jsou tím párem? O čeho jsou, aby se zjistilo, jaké ten daný žák má zkušenosti, nikoli o chytrosti. Dobré, pojď už, ať už můžeme jít no, do toho pekla. No, já jsem, že jo, já mám všechno vykraftěné, no mám tě zabiju sekerou. Jo, jo, já tě zabiju mečem, no, tak pojdeme. Já taky. Tak jo, tak jdeme na 3, 2, 1, teď, hop, tak, potem se. Jo, už se mi z toho točí hlava, no, mě taky můj. Už se točí hlava, jo, tak. A mě už to podlo tady do toho pekla, lidi. No a ty, kde to jsme, podívej, ty jo, my jsme na někom ostrově. Dobrý, já to proskočím. Hele, podívej, tady je nějaký démon. To je ten démon, co unesl Barta, tyjo. A tam je nějaký chlapík, tyjo. Musíme se nějak dostat k tomu démonovi a nějak ho porazit, tyjo. Ale jak? To bude dost složité. Tady je nějaký ten parkour, že jo, ale... No tady je ten parkour, jenže on nás hodí, jako. Jo. A kde si myslíš, že je ten Bart? Já ho tu nevidím. No já nevím, ale půjdeme prostě tam a tam to vypadá, že by to mohlo někde vést. Tam vidím nějaký žebřík, ale tam se asi nedostanem. Tak já nevím, tak počkej, takže bychom to proskočili zpátky. Jako můžem. Dobrá, tady je nějaký parkour, tak ho jdeme proskákat. Takže já tady takhle proskáču a koukám, že to je teda celkem jednoduchý parkour, ale nechtěl bych tady sletět do té lávy, to by jako fakt... Jako taky ne, když se na to koukám. No, to by jako fakt nebylo dobré. A počkat, a ten démon, on nás neví momentálně, ale jakmile se přiblížím, tak on nás bude asi vědět, co? Já nevím. Tě hitne a schodí do lávy, jak to vidím. Já si tady udělám pomocné bloky, podívej, já si tady udělám pomocné bloky, tak to. A nebude mi moci schodit do lávy, ukáž? Mám to riskovat a skočit tam a prostě ho jít zabít? Víš co, já to zkusím. Jo, dobře, dobře ty, Lízo, pozor, on jde zpátky, jdu ti pomoct. Au, tyjo, kůrňa. Dobré, jo, dobré, je po něm, on byl celkem slabý. Vidíš, jaká jsem dobrá, ty mi podceňuješ. Však jsem ho já zabil, prosím tě. No, tak, ale já jsem tady skočila pokračujem jako dál, takže hop, hop, a uvidíme, kde to povede tentokrát. Takže tady, hop, a tady na jeden zátah, krásně, pojď za mnou, hlavně nepadej. Dobré, Lízo, pojď. Pokračujem, a hele, a tady je nějaký děhilovský mudrc, tyjo. Tak to tak je to se bojím hodně, jako. V no, Děhilově, je tak tam jsou prý hrozní lidé. No to jo, no, to jsem taky slyšel. Tyjo, ale on je dobrý, on je hodnej, tyjo. On je na nás hodnej, podívej. Jo, on je hodnej, tyjo, on nám nic nechce udělat, tak to je nějaký kámoš a nechce nám nic říct, ne, on nic neví. No, nevadí, tak to nevadí. A hele, a tady je další démon. A sakryš. No pojď démonku, pojď a schválně, jestli třeba spadneš, pojď. Hele, možná když podívej, jo, já ho zkusím podkopat, dívej, jo, já ho podkopu. Jo, hele. A jo, on spadl dolů. Tyjo, to je noob demon, tyjo, to je noob demon, no ten víš. Tak si dalo. No a teď kdo je tady hloupej, že? A teďka kdo je tady hloupej, tyjo. No ty jsi hloupej. A hele Lízo, tady je nějaká česka, tak nekoukneme se, co je v ní. A podívej, tady je armor a meč a zlato, tak zlato. Já si vezmu ten armor, ať mám na tak sobě aspoň nějaký chestplate, to se bude teda hodit. No a co je tady? O, ježíš, tady je nějaký duch. Tady je nějaký duch, tyjo, dobré, ale ten měl málo HPček, tak ten byl moc rychle. Ale tady zase něco, já si o, tady je železo, tady je železo, my si možná budeme moci vykraftit nějaký krumpáč, tyjo, železnej, tak to je fajn. No a co je tady? Nějaký gold a tady? O, tu jsou diamanty, já si jdu vykraftit, au, Lízo, pozor, dobré. Tady byl nové další duch, ale já sakra, já nemám svou crafting table, tak já udělám novej. A udělám si meč, tyjo, já si udělám diamantový meč, lidi podívejte se na to, já mám nové diamantový meč. No tak to je paráda, no a když už jsem u toho, tak jsem si mohl udělat rovnou už železný krumpáč. Tak, takže máme lepší zásoby, tohle už můžu tady takhle nechat, víte co, já to naházím takhle do čestky, hop. A ty goldy si zatím u sebe takhle nechám, ty si možná ještě budu hodit, mám vzít ten crafting table? Můžeš, to se bude hodit vždycky. Jo, já ho takhle rozbiju. No a co je tady dál, tyjo? Tady je nějaká takováhle farma. A hele, tady je Piggy. Tady je Piggy, podívej, tady jenom je Piggy. Já nevím, co tady dělá Piggy. Pojď rychle, zmatí, rychle. Au. Ona dává celkem damage, dobré, je po ní. Tyjo, no, je po ní, dobré. Stěžuješ, tady a kde to vede není. Třeba tady nahoru? Tady není nic vůbec. Jo, tady vůbec nic není. Ani tady, třeba za rohem v uličce.
a tady to nikde nevede, no tak to je škoda. To je škoda. Tak počkej, já si dám ještě k sobě tady vlastně ten crafting, já to chci mít takhle pěkně uspořádané. Jo, ale mi se peklo vůbec nelíbí, je také hrozné. No my se taky ta piggy se respawnula. Ježiš, ona se respawnula, ale dobré, já ji zabiju hned, jo, já ji zabiju hned. A co je tady? O, diamanty. Tak já si vykraším taky meč. O, SCPčko, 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 podívej na to, tu je nové SCPčko, Lízo. Jo, ale dobré, je po něm. Ale on se bude také respawnovat, jak ta piggy. Tak rychle, Lízo, crafti, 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 rychle, crafti si meč. Mám, pohodě, pohodě, pohodě. Dobré, dobré, tak máme ten meč, tyjo, tak nevím, kudy teďka, tady to je za barikáda. Oh, oh, ježiš, robot, robot nějaký, tyjo, tf, tak ten byl ho, oh, ježiš, to SCPčko se respawnulo, ono se respawnulo, tak ježiš, rychle. Ježiš, kouň se tady dalo, nevidím, tady nevidím. Frérák, ne to, co, rychle, pojď, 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 co je tady, nebo co je tu, tady je čestka maximálně a v ní nic není. Já jsem to sebral. O, tady je nějaký duch, tady je nějaký to duch. To je. To je gás normálně, jo, ale ten byl mrtvý hodně rychle. Ježíš, to je Děhilovský Mudrc 2, ale ten už je agresivní, tyjo. Ten už je agresivní, ale dobré, nemám moc HPček, takže pohra. No a sakra, kde to tady vede? Tady je nějaká rozbitá cesta. A tyjo, to je nějaký parkour. To je nějaký nebezpečný parkour, no, tady. Tak já mám jít první? Asi jo, že? Jako dírači, no. Kde nevíš, okay, jestli spadnu. Ty jo, podívej se na ten čepřík, jak to mám skočit. Cože? No, tak tohle bude hodně hard. Sakra, Lízo, já mám půl srdíčka. Já taky. Já jsem spadl dolů, ale já nemám dostatek bloku na to, abych se dostal zpátky, já jich mám jenom 10, tak víš co, no, já můžeme vytěžit tohle. No, můžeme vytěžit teda nějaký ten netherrack, to je docela dobrý blok, který se rychle těžit, jo. Lidi, ještě, že jsem si udělal ten ironový krumpáč, bez toho ironového krumpáče by byl teďka se mnou asi amen, jo. Au, sakra, magma, na to jsem nechtěl šlapnout a dává damage, au, zase. Dobré, myslím si, že mám dost bloku na to, abych se vystavil tam nahoru, tak jdeme? Jo. Ok, tak pojď, stavíme se. Jo, tak. Já stavím se taky. Ty jo, normálně, kdyby to bylo o jeden blok vyšší lidi, tak normálně už je po mě, tak už je normálně se mnou no amen. No a i po mně, že jo. No právě. Ty jo, tak, dobré, žebřík a teďka můžeme pokračovat v parkouru. Ty jo, sakra, Ela, hop, a sakra, a jsem zase dole. Ty jo, Lízo, no tak já jsem teda spadl tam dolů lidi, já jsem tady umřel, no ale naštěstí jsem se respawnul, no a přišel jsem tady zpátky do pekla. Takže pokračujeme v naší cestě teda na záchranu Barta, tyjo, takže teďka už nesmíme ani jednou spadnout, protože kdybych spadl do lávy, tak bych ztratil úplně všechny věci a lidi, nebudu vám lhát, jako ten diamantový meč, tak ten bych fakt jakože ztratit nechtěl, takže si musím dávat solidního majzla, tyjo, doslova. Jakože nápodobně, no. Tyjo, to jsem dobře skočil, tyjo, na jeden zátak, takhle, jakože mě celkem parkour jde, no, akorát jsem měl prostě smůlu, tyjo, tak, teďka tady k nahoru. A hele, tady nic není, ty jo. Parkour, ty skáčeš na koních? Ne, jakože parkour, jakože bloky ne, skákat, ty jo. Aha, já myslím, že třeba ty jsi první pes, co skáče na koních. Ne, tak to ne, a hele, tady je další demon, tak já ho zabiju, ty jo. No, na 3 hity. Aha, já jsem ho zabila. Jo, oni jsou celkem slabí, ti demoni. Tam... Ty, ou, oh, co tu je? Co to je za obřího demona? A tam je Bart v pleci. A tam je Bart v pleci. Oddala si to ty? Jsem tu já, je tady i Líza. Jo. Pomoc, prosím, tyjo, rychle toto skočit. Dobré, dobré, lidi, viděli jste, jaký kousíček jsem byl. Tyjo, Lízo, schovej se, ať si nás ten demon hnedka nešimne. Právě to. Tak počkej, já to zkusím tady potom, že břiku sakra, tady je ten písek duší, tyjo. A je, počkej, pojď na bok takhle, pojď na bok, ještě o nás neví. Ještě o nás neví, potichu, potichu, ale tam je ten Bart, ano, ho hlídá. To je normálně, jak kdyby to byl nějaký boss, tyjo. Sakra, Lízo, on jde po nás, on jde po nás. Co s ním teďka, co s ním, musíme ho fightit, nic jiného musíme, nám nezbývá, než musíme, ho zabít. Tak pojď rychle do něho. Tyjo, to mě zajímá, kolik takový demon bude mít HPček, já jsem mu nedal tyjo žádný demiš, tyjo. Tak rychle, boom, boom, tyjo. Ale nemůže, on, ne, on nemůže spadnout dolů, tyjo, tam je, jak kdyby tam byla nějaká bariéra, se mi zdá, ne, tyjo. Ne, asi, to je au, divný. Au, dobré, ale nebere srdíčka, tyjo, on je celkem slabý na to, jak je tak velký, tyjo, počkej, Barte, Barte, už tě jdu, no, už tě oživit. Ty jsi ho zabila, tak rychle? Jo, jsem dobrá, no. Hele, já ještě tady, ten, ještě tady jen. Kde? Dobré, dobré, dobré. Dobré, tak to bylo, ale teďka se musíme vrátit ještě zpátky, nezapomeňte. Ježiši Maria. A hele, ale kudyma, ale tohle to neskočíme, tudyma se nedostaneme zpátky. Můžeme to. Ale podívej, tady je nějaký žebřík. Podívej, Lízo, tady je nějaký žebřík, tak vezmeme to tam tudy, ne? Jo, jo, určitě. To vypadá, jak kdyby to byla moje cesta zpátky. No ale kudy to povede, a snad tam nebudou další démoni, ty jo, nebo podobné věci. Jo, no. Jo, a kde teď, tyjo? A hele, podívejte, tady je nějaká jeskyně, tak možná, že bychom to mohli vzít tudy, má se kouknout. Kažte. Zajímavé. A hele, a jo, a je tady k parku, tyjo, fakt, že jo? Tak počkej, tak já jdu první, já jdu první. Hop, jo, tak hop. Já jdu hned za tebou. Ojojoj, tak tyjo, to se mi dost povedlo. Nice, paráda. Easy.
Pojď, Barte, pojď, parádička, ty jsi to taky vzadu v pohodě. Lízo, já se to celkem bojím. Lízo, pojď, čekáme na tebe, dobře, tej, pojď ještě jeden skok. Dobře, jsme jak tady. Jak nic. No, jak nic, jak zís, no a teďka tady, tyjo, teďka tohle to bude těžký skok, dobré, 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 a jsem tady. Tak, paráda. No a pokračujeme dál, tyjo, tady hop, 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 hop a hop. No a teďka tady na tento žebřík, tyjo, a to je celkem easy, tohle bylo celkem easy, tak pojďte. Hlavně nepadejte dolů, protože jestli padnete dolů, tak bude zase s váma amen, tyjo. No a Barte, co ti vlastně ti démoni udělali? Normálně oni mě tady zavřeli, já jsem byl prostě omámený, on potom asi něco udělal na to, on mi něco asi dal na omámení. No. No a v podstatě jsem se probudil až v tamtom, no, až v tom jakoby, dá se říct, vězení nebo šalář nebo co okay, to je. Okay. No a hlídal mě tady ten, hlídal mě ten obrovský démon a asi čekal na vás, až, no, jasné, až mě no. Půjdete zachránit, no. No ale kudy mám, my se dostaneme zpátky, tyjo, tady k dolů radši už ani neskáču, tyjo, tam už nejdem. Ale podívejte, možná, co je tady toto třeba, a hele, tady je parkour, podívejte. Tak jdeme. A jo. A jo. Tak jdi první, Lízo, tyjo, tak to. Kudy jde tamhle dolů? No, tak skoč tam třeba, ale mě ne do té lávy, tyjo. Ale hop, tak, dobré. To bylo v klidu, no a kde teď? Musíme se, hele, tam je ten portál, tam vidím náš portál, tak asi tam ne, někde. Asi jo, no. Okej, okay. A hele, podívejte, tady je nějaký žebřík, tyjo. Myslíte si, že se toto dá skočit? Asi jo, se rozběhlí pořádně. Tak já to zkusím, já to zkusím. Tak, dobré, dobré, dal jsem to. A teďka tady, pojďte, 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 pojď, Barte. Dobré, Barte, v klidu, tyjo, ty jak jsi to vyskočil, tyjo. No. Ty znamená, jak kdybys vyletěl pomalu. Tak a pojďte ty, Lízo. Tak. Dobré, Lízo, máš to? Dobré, zvládla jsi to. No a kde teď? O, tady je žebřík, tak asi na ten žebřík, tak mám jít první? Jo, jo, díky. OK, tak já jdu první, tyjo. Ne, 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 tak tohle to bude hodně hard, tyjo. Ela hop, dobré, dal jsem to a tady je další skok na žebřík. Ela hop, dobré, dobré, tak to bylo fakt těsné. Zvládl jsem to, pojď, Lízo, pojď. A tady to musí skočit. Dobré, zvládla to a teď ty Barte. Ty jsi mě zduchnul dolů. Promiň, promiň, Lízo, Barte, pojď. Dobré, Barto zvládl taky na pohodičku. No a teďka tady jak nahoru, a tohle to vede kde? Jo, to už jsme tady, tak pojďme, přežijeme toto, když skočíme dolů. Já to skočím radši takhle na střechu a tady. Dobré, a v pohodě, dobré, dobré. Tak pojďte, pojď, Barte. No a teďka už musíme proskákat ten parkour zpátky a tady je ten mudrec, ten hodnej, tyjo, tak snad bude hodnej pořád a jo, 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 je hodnej pořád, takže v pohodě. Tak, asi mu v tom dějilově něco dali, aby byl hodný. No jo, no, ale ti ostatní nebyli hodní, tyjo. No a zrovna tomuhle jednomu, že jo. No jasně, no, tak pojď, Barte, Barte, tyjo, malem jsem do tebe žduchl. Jo, však pohoda, však chill. Jo, však pohoda, klídek. Tady byl ten démon a teďka tady po tomto parkouru. Hop, hop, tak. Tak. Jo, a tam se budeme muset nějak dostat, tak počkej, Barte. Hop, tak, jo, a tak. Takhle. I jo, tak a ještě jeden blok. Ještě jeden blok, takže ho dáme třeba. Počkej, tak nech mi tam skočit, nech mi tam skočit. Ne, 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 ne! No lidi, tak jak jste mohli sami vidět, tak já jsem spadl tam dolů, bohužel jsem přišel o všechny svoje věci. No a jsem se tady k portu teda zpátky, došel jsem do toho kempu, takže už jenom čekám na ně, oni tady na mě čekali. Takže co, jdeme zpátky do Springfieldu? Jo, tak půjdeme určitě. OK, tak jdeme, tak já se teda portuju, portuj se, Barte, tak, počkáme chvilku. No a jak tak koukám, tak jsme teda zpátky. Což je teda úplně parádní, což je teda úplně dobré. Tak, Barte, já tě tady úplně porazím v této hře, tyjo, tak, Barte, no, tady máš, tak tady vůbec, máš, tady máš, no to vůbec, tady dostaneš bombu, pěkně, bum, a mám tě, a mám tě, Barte, a porazil jsem tě, Barte, já jsem tě zase porazil, já jsem tě zase porazil. Ježiši, no, jo, určitě jednou za čas mě porazíš. Tyjo, Barte, slyšel z toho, někdo ťukal venku, tyjo. Někdo ťukal, no, tak pojďme dolů, tak počkat, tak já tady do čestky hodím. Jo, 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 já tady taky vrátím ten ovladač, tyjo, tak, vypneme telku, tak, vypneme ji tady krásně, no, ona se nedá nějak vypnout teďka, nevím proč. Tak no, pojď, kdo Barte, to tam pojď, je, pojď, pojď. Kdo to tam je? Halo, kdo je tady? Je, čau, Milhouse. Je, čau, Milhouse, co ty tu? Ahoj, dalo. Rychle, spěcháme do školy, rychle, než nám jede autobus. Ty jo, normálně Milhouse, ty jsi úplně takový šprt, ty úplně spěcháš, ty, ale Barte, počkej, my si pane musíme vzít ještě věci. Škola, no, škola, luda. Poslední den školy, že? No, dobré, já už bych no, tam nikdy nešel do té školy, ty jo. Ale podívej, Barte, ono nás snížilo, ono nás snížilo, ty jo, no. Jo, no. No to je teda drsné, tyjo. A ty ještě já jsem si lidi, já jsem to zapomněl říct, ale já jsem si tady na sebe oblekl takovouhle krásnou šalu a takovéhle krásné vánoční boty, tyjo.
Takže pokud se vám určitě líbí to, jak jsem krásně dneska oblečený v Minecraftu, tak určitě můžete napsat do komentářů, jestli se vám to líbí. No a Bartetio, nesmíme se dál zdržovat, no a musíme jít teda pro ty věci do školy, nemyslíš? No tak já si stejně žádné neberu do školy většinou. No ty si žádné nebereš, no ale já si tady teda z čestky vezmu pěkně sebou nějaké to kapesné, které se bude hodit. No o, a nějaký ten sešit, ty jo, bereš si taky, Barte? Jo, jo, něco okay, si vezmu tady, okay. Něco si tady vezmu, tak jo, dobré. Tak pojď, Barte, čekám tady na tebe. Jo, jo, už jdu. Jo, už jdeš, jdu, jo, no tak pojď. Jo, rychle, už. Rychle, tak jo, ty jo, ještě tady není Milhouse, co nás plašíš, ty jo, co nás plašíš? Co plašíš, pane bože, no nic, lidi, no. No jo, no tak my tady no, počkáme jasný. Na autobus a až tady přijde autobus, tak se vám zase ozvem, že jo? Jo, jo. OK lidi, no takže my už jsme tady dojeli autobusem do školy, tak co Barte a Milhouse jdeme? Jo, no tak jako mě se nechce. No jako mě se bože, taky nechce jít do školy. Škola. A ještě k tomu je zima, ty kráso, to je no, úplně hrozné, to že? No teda, no já jsem takhle oblečený ještě. No, no právě, no a tak to je, no tak pojďme hlavně do školy, že jo, ať stihneme do třídy, než začne zvonit, jo, paní učitelka tam na nás určitě už bude čekat, tak pojďte uši. Jo, tak ale jdem, já už se těším, no. Až bude po škole, ty jo. A dobrý den, paní učitelka, nám všude, tak asi sednu třeba tady, ty jo. Pojď, rychle sedneme si, no a lidi, až skončí hodina, no tak my se vám zase ozveme. Hej, pšt, dalo. No, Barte, no. Co kdybychom po hodině zašli do toho, do Krastyho? Do Krastyho? Na nějaký, no. Na nějaký hamáč, jo. Hele, Barte, on už zvoní, jo? Jo, tak jo? Pojď rychle, utíkáme, paní Čelko, nasledanou, ty jo. Pojď Milhouse, pojď. Ty jo, Barte, takže ty chceš normálně to, jo? Ty chceš normálně jít do Krusty Burgeru jako na hambáč. Jo, ten... já bych zašel, jakoby. Do Krusty Burgeru, můžu jít s váma taky? Jo, Milhouse, můžeš jít s náma. No, dobře, no, tak pojď. Jo. Tak jo, Barte, ty jo, tak jo, tak jdeme teda do toho Krusty Burgeru. Já jestli si pamatuju, tak on ten Krusty Burger je tady hnedka, že? Tady vlevo, že? Jo, tam je. Tak jdeme? Jo, tak jo, pojď, tak Barte, já už běžím. Jo, okej, okay, a Barte, ty jo, a co tak najednou, ty jo? No, jakoby něco ti chci říct tam, no ale a to počkám, to počkám. Co mi chceš, tak snad mi to řekneš teďka, ne? Ne, počkej, hezky si musíš počkat. Jako hezky si počkej. Barte, doufám, že nechceš dělat nějaké problémy. Ale prosím no, tak tě, jako to by já nebyl a Barte. Problémy? No. Ne, žádné. Tak pojď Barte, pojď, jdeme tady dovnitř, tyjo. Ale Barte, mě zajímá fakt jako co to bude, tyjo. Jenom mě zajímá, co jsi pro nás připravil. Hele, tak co bychom si dneska mohli dát? Hele, Krusty menu, he? Oni tady mají dneska Krusty menu ve slevě za 5 diamantů, tak nedáme si Krusty menu? Jo, já bych si dal, tak. Okay. Tak já... No tak Krusty, tak já bych si dal teda to jedno meníčko. Jasné, dalo, jedno meníčko. OK, Krusty, tak jo, tak já si ho tady teda pěkně koupím. Tak, no a mám hoši, tak kupujete se, vy si dáváte to samé? Jo, no, tak samozřejmě, tak už zaber nějaký stůl. Jo, a okay, tak sedneme si třeba tady si sedneme. Tak co Barte, tak koupil jsi jídlo? Jo, koupil jsem okay, si, okay, no. Tak já si ho tady teda krásně položím. No a to vypadá nádherně, že Barte? No a co ty, Milhouse? Milhouse, no, co ty? Jo, taky jo, máš? Jo, tady posaď, no. Tak, no a tak Barte, tak teda povídej, co nám chceš říct za tím, co to tady budeme jíst, mňam. Normálně, napadl mě takový super žertík na školu, co už by jako fakt rozlobilo, úplně by to zničilo Skinnera. Fakt, jo? Skvělý plán, ano. No tak povídej, o co jde, povídej. Milhouse, prosím tě, ty mlčil a jakoby... Chci odbouchnout školu. Cože, Barte? Ty chceš jakože normálně odpalit školu? Jakože boom, jo? Přesně tak. Přechystal jsem skvělý plán, jak to provedeme. A je bez jediné chyby, takže já si myslím, že to určitě vyjde. A bude to strašná švanda. No a jaký je teda ten plán, Barte? V podstatě, v noci se vloupeme, jo? Vloupeme se do benzínky. Kde najdeme TNTčka, viděl jsem, že tam mají nějaké TNTčka nebo nějaké bomby, no. Jo? A v podstatě díky těm odbouchneme potom tu školu. Postavíme to někde ve škole a odbouchneme to. Ty ono, tak to je super nápad, ty jo, Barte. No víš, Barte, mně se to nelíbí, já asi vynechám. Ale ty jo, Milhouse, ty seš ale poseroutka. Já vím, ale víš, já nechci mít problém.
No, to jsi úplně typický Milhouse, no, ty nechceš mít problémy, ty jsi úplně jak baba, ty jo. No nic, tak jo, tak já myslím, že bychom mohli tady dojíst ty hamburgery, no a pak bychom mohli tady jít zkusit podniknout ten plán, že jo, Barte? Jo, jo, přesně tak. No nic, Barte, já si myslím, že teda ty hambače byly fakt výborné, lidi mi se tady snili, no a teďka bychom je měli jít vyhodit do koše, takže já si tady vezmu po sobě ten tácek, no a jdu ho vyhodit tady pěkně do koše, bum, pěkně, tak pojďte hoši, pojďte, pojďte, pojď Milhouse, pojď, čekáme jenom na to, než to vyhodíš. No Milhouse, ty ani neumíš házet ty otácek do koše, ty seš, ale no víš co Milhouse, pojď, radši jdeme domů, radši pojďte, už pojď, pojďme, ať si toho krásně nevšimne, ty jo. Takže co, Barte, teďka jdeme domů? Jo, já bych šel no, domů. No, ale počkej, Barte, noci, já mám otázku, ale když my se tam vloupem na tu benzínku, tak oni tam mají kamery a poznají nás, ty jo. No právě, já jsem si přichystal takové super masky, já ti je doma ukážu. No, no. Já jsem si přichystal takové masky, ve kterých nás nepůjde poznat. Pak jo? No tak jo, to by mohlo být mega dobrý teda, no, jestli tam máš takové masky. No, no a počkej, ale teď ještě další otázka, jak se vloupem do té benzínky, když oni tam mají zamklé ty jejich super dveře, ty jo? Prosím tě, to tam vybouráme, myslíš, že benzínka má nějaké speciální skla nebo něco? No já nevím, já se jenom ptám, jako, tak víš co, tak Milhouse, tak ty už asi jdeš, ne? Jo, já už jdu, tak hlavně ať vás nikdo nechytí a nedostaňte se do problému. Ok, no, dobré, tak jo, tak čau Milhouse. Ahoj. Čau, čau. Čau, čau. Tak Bart, tak pojď, ukaž mi to, já jsem si vůbec nevšiml, že bysme tady měli nějaké masky. Tak, pojď sem nahoru, no, no a jak vyjdeme sem, tak tady v téhle čestce tam. Tady tato, hned na začátku, tady máš tu masku. A jo, a podívej, fakt jak jo? Jak v ní vypadám, podívej. Ukáž, tyjo, Barte, tebe nejde vůbec poznat, ty máš normálně takovou šalu a takovou čepici a ukáž, a když si ji nasadím já? No, nejde tě tyjo, poznat, no, taky mě vůbec nejde poznat, tyjo. No a koukal jsem, že tady jsou ještě nějaké páčidla, tyjo. Jo, ty tu, jo vlastně jo, já jsem si připravila páčidla, jo, tyjo, no, tak my vypadáme, Barte, úplně jak zloděj, tyjo, no tak to je dobré. Tak víš co, tak ještě než bude teda večer, než se setmí, tak já si to ještě sundám a ještě tady schováme, aby si toho náhodou nevšiml ten tlustěk Homer. No a co kdybychom šli mezi tím, ještě než bude večer hrát nějaké ty hry? Jako jo, no mohli bychom. Jako, okay. Teď už tě samozřejmě rozbiju, že? No tak, uvidíme, porazím, dáme nějakou jinou hru. Jo, jo, přesně tak. Tak jo, Barte, no a já tak, jsem tě úplně zabil, tyjo. Ty jsi vůbec neměl proti mě zase Ježíši šanci, tyjo. Ježíši Kriste, zase jednou za čas se vyhrál, no tak. No já jednou za čas, nechal, však pokaž. No určitě, nechal. Hele, moc dobře víš, že jsi prostě noob, že jo, v hraní her, tyjo. Jasně, no a tyjo, kolik hodin? Barte, oni jsou 3 hodiny ráno, tak nechtěli jsme jít náhodou vykrást tu benzínku? A jo, no. Tak pojďme rychle, tyjo, ale tak počkej, tak já tady vrátím ten ovladač, tak vezmu si k sobě toto. Tak já taky, ty jo, nasadím si to pěkně na sebe. Ty jo, Barte, já si myslím, že vypadáme úplně drsně, my vypadáme jak nějací no, mafiáni, nějací loupežníci, ty jo. No tak jo, tak jdeme, Barte? Jo, jo, jdem určitě. Ok, tak rychle, potichoučku, ať nás neslyší toho zložnice March a Homer, ty jo. Jo, jo, rychle tady. Tak ven, ty jo. Pojď, ty jo, to je tak, zima tak. Úplně brrrr. Jo, ježiši. Hele, Barte, ta benzínka je celkem daleko, nepojedeme tam na motorkách? Jo, tak jo. Ok, tak jedem, pojď, Barte, ty jo, pojď, čekám na tebe. Pojď, Barte, nebourej tam, jež, ty seš jo, nut, jo. Prosím tě, zvládám no, všechno. No jasně, pojď, jedeme, ty jo. Snad si nás moc lidi nevšimne, ale tak stejně nás nikdo nepozná, lidi, podívejte se na nás, my vypadáme úplně mega drsně, tak trik bachaj, trik nejde nějaké auto, no a ta benzínka by se měla nacházet tady, že, Barte, jo, to je tam vzadu, že to? Jo, jsi si fakt jistý, že to je ono? Jo, myslím si, že jo, no. Ok, paráda. Tak jo lidi, takže my už jsme tady skoro u té benzínky, jak můžete vidět, ona, pojď Barte, zaparkujem tady, tady na tom parkovišti, tady by se nás nikdo nemusel všimnout, já to zaparkuju přímo tady, tak úplně jak profi, mistr parkování, no Barte, tobě to parkování moc nejde, tak co Barte, jdeme? Jo, tak jdem, hele, pojď, tady ta benzínka, teďka potichu, tak, ať si nás hlavně nikdo nevšimne, tyjo, a vypadám fakt drsně. Tak, tady to, tady jsou ty tankovací stanice, no a tady jsou ty dveře, ukáž, jsou odemčené, nejsou odemčené, jsou tak zavřené, tak musíme je vypáčit. Tak vypáčíme je a tak a je to, paráda, tak potichu, nikdo tady není, žádný prodavač a hele, tady jsou nějaké čestky, v nich jsou jabka, tady je nějaké kuře, a co je tady, tady jsou mrazáky, tyjo. Ukáž zapalovače, tak ber, já vezmu aspoň dva. Mám ty jo? Ok, tak vezmeme každý nějaké, rychle pobereme k sobě, tak. Jo. Tak kolik máš?
Já jich mám 14 a tady je Flint and Steel, takže to si taky. Jo, já jsem si vzal sebou 2, hele, a tady mají nějakou creeper kolu, tak vezmeme si ještě kolu, když už tady krademe. No tak samozřejmě. Vezmu si aspoň 5 tyjo, no mé kol, takže parada. A co je tady v tom skladu, tyjo? Tady nic není a tady, jo, a tady je záchod, dobré, tak to nic, tam nemusíme jít. Tak, zavřem dveře, tak a pojď a zavřem za sebou dveře, jakože se nic nestalo, jo, pojď. Jo. Tak, no a teďka musíme jít do té školy, takže vezmeme naše motorky a jedem tam, ne? No jo, když vlastně on je to hned tady, tak víš co, Barte? Tak necháme ty motorky tady, no a vlastně pak, jak půjdeme tudy, tak zkusíme tady to třeba nějak přelézt z toho školního hřiště a utečeme, to je úplně geniální plán, Barte. Jo, no. Dobré. Ok, tak pojď dovnitř, tak, rychle, Barte, rychle, pojď. No a tady je teda ta hnusná škola, tak jdem teda dovnitř, tak počkej, kdy odbouchneme ty tentečka, abych odbouchl jedno tady, pak bych, nebo víš co, budeme je rovnou odbouchávat, ne, za sebou. Jo. Tak víš co, tak já budu házet, tyjo, tolik TNTček, to bychom úplně tady celé, úplně to by bylo úplně na nic, tyjo. Tak pojď, já to tady teďka, pojď nahoru. Ne, já jdu tady. Jo, okej, okay, tak já to odbouchnu tady nahoře někde lidi, tak bum. Já to jdu odbouchnout tady třeba. Tady odbouchnu třeba tady, v tom divadle. Já jdu odbouchnout Skinrovi tu. Jo, odbouchni na mé Skinrovi, já tady odpaluju tady to divadlo, tyjo. Tak tady to proskočím teďka. A co je tady k medical room, tyjo, tady k paní doktorka, tak tady to taky odbouchneme krásně, tak boom. A kde to vede tady, tady je backstage, zákulisí, tak ještě do zákulisí to tady odbouchneme, počkat, tady třeba. Tak, tyjo, doufám, že to neodbouchne toho IAčka, to by mi bylo celkem líto, tyjo, ho to odbouchlo, no, tak nevadí, ale přežilo to, takže je to v pohodě. Tak rychle tady, tak tady už jsem to odbouchl, tak rychle tady třeba, a kde se dostanu tu, tyjo, tady jsem někde v podzemí školy, tak tu nechci, tyjo, tak rychle nahoru. Marte, kde jsi? Tady dole u Skinra. Tady dole u Skinra, já jsem uvažoval, že bych mohl jít odbouchnout sklep, tyjo. Jo, tak jdem do sklepa, pojď. Ale já nevím, kudy se tam přesně jde, jo, tady chceš, Marte, tak pojď. Tak jo, pojď, jdeme. No a kde je ten sklep, Barte? Já si to nepamatuju. No právě, druhá, taky. Třetí třída, tyjo, co je tady? Tady taky nic. Tady to taky není, tyjo, Barte, tak počkej, tak kde to je, tyjo? Počkej, já jsem tady někam spadl. Tyjo, Barte, ty jsi tady někde spadl? Barte, na, tady máš nějaké bloky, pojď nahoru, na, tady máš, pojď nahoru. Jo. Bude ti to stačit? Jo, určitě. Tak pojď rychle, Barte, pojď, já už si tady hodím blok, jo, tak, dobré. Tak, no dobré. A pojďme tady, třeba to půjde tady někde doprava, ne, tady je další třída. Tady se jde k tomu Skinnerovi, tady se jde ven, tudy se to půjde, tudy, tady určitě, tady to určitě bude. Jo, ta třída vlastně, to jo. Ne, kafetérie taky ne. Kindergarten, tady je školka, tady bychom mohli taky odbouchnout jedno TNTčko. Jo, tak tady odbouchneme, ještě taky, tady, boom, tady, takhle odbouchneme, tak. Jo. Tak ale Barte, sakra, já nemůžu najít, kudy se jde do toho sklepa, já už jsem tam byl, jo, tady Barte, mám ty schody. Oh, super. Nice, parada, podívej, jo. Tady je to, jo, tady jsou ocenění školy, tyjo, tak podívej, já to tady rozbiju. No, rozbil. Moc jich tady teda není, no. Tak a pěkně, pozor Barte, ať to neodbouchne nás, tyjo, tak, boom, všechno, au, já to odpalím ještě třeba tady, tak, jo. Tady to třeba odbouchnu. Tady jsou nějaké čestky, tak tady bych to mohl taky odbouchnout, tak, rychle ven, zavřít za sebou, tak. Tady jsou nějaké skřínky. Tady jsou záchody, no tak odbouchneme Hele, záchody. Barte, tady je kamerové a počítačové zařízení, tak já to odbouchnu tady, ať nejsou důkazy, kdo to udělal, tyjo. Jo. A co je tady k toto? Photocopying room, to ne. Hele, knihovna, tady nějaká knihovna, tak v knihovně to určitě odbouchneme. Aha. Tak, a co je tady? Tady ne, tady nic není zajímavého, ale tady byla někde ta tajná třída, pamatuješ, Barte, jak to bylo v tom jednom díle, jak byla ta tajná třída, tak kde to je asi, no, Tady jsou záchody, a hele, a tady se dají ještě níž, Barte, podívej, tady se dají ještě níž, podívej, he, jo, tady jsme v basementu, podívej, he, jo, zakázané knihy, to je ono, oh, Barte, podívej, pojď sem. No. Tady je ta třída, vidíš, ta umělá třída. Ajo. No tak to je drsně, tak Barte, tady odbuchnu teda TNTčko, ty určitě, tak odbuchni tady taky ne. Jo, tak počkat, tak necháme, až to tady vybouchne, odbuchnu třeba tady tak. Kolik máš ještě TNTček, Barte? Mám 7 TNTček. No tak to už je hodně, tak to už kašli, ty, já už mám poslední dvě, tak já odbuchnu ještě jedno a mohli bychom už se na to vykašlat, ne? Už jsme tu školu dost odbombili, nemyslíš? Tady, no právě jo, tak už ještě jsme to tak ještě tady dáme poslední, tady ještě, ty jo, tady jsou boiler room, tady jsou prostě vodní kanalizace a tak. Tak utíkáme, Barte. No a teďka musíme pryč, sakra, kudy ven, tady nahoru. Pojď, Barte, pojď. Barte! Už běžím. Rychle, pojď, ale teďka kudy ven. Ne, tudy má ne, jdeme špatně, Barte, jdeme špatně, rychle. Rychle. A tady je východ. Rychle pro motorky a rychle domů, jo? Jo.
Tak pojď, ještě počkej, musíme ještě důkazy počkat dát pryč, takže já tady všechno vyházím, tak. Tohle to tady naházíme všechno. Ať víš co, ať nejsou žádné důkazy o tom, že jsme to byli my, tyjo. To by pak nebylo dobrat, jo. Tak, bum, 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 bum. Bum a nechám si jenom u sebe kolu a tu masku. Tak pojď, Barte, můžeme utíkat? Jo, můžem. Ok, tak pojď. Rychle, už na naše motorky, rychle. Já si vezmu tady tu svou, tak. Pěkně takhle vycouvu. Dělej, Barte, dělej. Musíme co nejrychleji, hoď tam plnej play na jedem. Žeru. Barte, co ti tak dlouho trvá, zrychli. Ježiši, počkej na mě snad. No, ty jsi já úplně pomalej, že... tyjo. No, jasně. No tak rychle, já se tady mezi tím napiju jeden tyto koly. Ta byla dobrá, tyjo, ta kola. Tak pojď, Barte, pojď, rychle zrychlíme. A zase pak potichu, jo, ať se nás nevšimne Homer a Marge, nebo třeba Lisa, jo. Jo. Tak, zaparkujem tady, před garáží, tak, hop. Pojď, Barte, pojď. Tak. Tak a rychle domů, já si jsem na tu masku, kdyby se nás nadou všimli, tak. Když tak jsme byli na procházce, jo, Barte, když jsme byli na procházce. Tak pojď. Zavřem a rychle domů, nahoru do pokoje, Lisa tak je zavřená, takže tak. Dobré. Tak, zavři. Tak, no a já tady nalazím zbytek těch věcí, dám si tady ještě Coca-Colu, no a myslím si, že můžeme jít spát, že, Barte? Jo, přesně tak. Barte, vstávej, bude oběd, spali jsme strašně dlouho, už jsou 2 hodiny, bude oběd, jo. A co mě budíš, pane bože? No já nevím, tak máme jít na oběd, ne? No, dobré, no, tak jo, tak. Okej, tak jdeme na oběd, jo, pojď, Barte. Jo, hej, Barte, někdo klepe. No, tak v pestak je to znova Milhouse. No, Milhouse, tyjo, je sobota, i tak na ten Milhouse otrát. Jo, je dobrý den, pane strážníku. Mám na vás pár otázek. Jakých otázek? Nevíte náhodou něco o tom, že včera večer vybouchla škola? Ne, tak ne? Určitě ne. Jak bychom s tím měli mít něco společného? My jsme tam vůbec i včera neodbouchli, prostě jsme ji neodbouchli vůbec, my ne, nic. Já? Takže by vám nevadilo, kdybych se podíval do vašeho pokoje na... Nevadilo. Nevadilo. Tak jestli byste mě tam zavedli, prosím. No ale tak víte co, tak když jsme vám řekli, že vás tam pustíme, tak to znamená, že jsme čistí, ne? Tak to tam to nic, právě. Ne? No právě, to bychom vás jinak tam nechtěli pustit, ne? Kdyby jsme byli zločinci. Já si to chci radši sám prověřit. No, dobře, tak jo, tak zavřu tady dveře. Tak, dobré, tak pojďte, no, tak. Tak nahoru. Tak. A tady strážníku, tady vidět. Tady je náš pokoj, tady se můžete podívat. Vidíte, nic podezřelého by tady být nemělo. Nic tady není. Co je tady tato maska a páčidlo, co jsem tady našel? Barte, je po nás. No. Maska a páčidlo? Jako jak vysvětlíte? Jak jako maska a páčidlo? Tady, dívejte. Jo, vy jste ji vzal, jo. Tam byla jenom jedna maska a páčidlo? Ano. Tyjo, teď to je Bartova maska, tyjo. Barte, to je tvoje to, maska a páčilo, co to tam dělá? To není moje maska, to je tvoje maska. Ne, to není pravda. To je tvoje maska, tyjo. Barte, ne? Ty jsi odbouchl školu, jo? Ne. No dál, jasné, ty Barte. Jsi byl... Ne, to co? Teda Barte, ty jsi... to odbouchl. Pane policisto, Bart včera večer někde byl pryč normálně a on asi odbouchl tu školu, ne? Pane policisto, ano. To byl Dalo, to byl celou dobu Dalo. Barte, potřebuju, aby jsi šel se mnou. Jo, Barte, neměl jsi odbouchávat tu školu, tyjo, ty seš fakt zlej kluk, ty no, seš úplně no, rošťák. Tak dík, Dalo. Jo. Barte, já tě osvobodím z vězení, jo, z vězení. Jo. Aha, dobré, okej. Okay. Jo. O čem si to tam šuškáte? Už jdu, strážníku, jdeme. Tyjo, lidi normálně toho Barta zavřeli do vězení za to, že jsme odbouchli tu školu. No a jak jste mohli sami slyšet, tak já jsem mu slíbil, že ho z toho vězení vysvobodím, takže já jsem si tady k lidi připravil některé věci. Připravil jsem si tady masku, železný krumpáč, ať se můžu vloupat do toho vězení a žebřík, ať můžu přelézt ty hradby toho vězení. Takže já si to tady krásně nasadím. No a jak můžete vidět, tak je 1 hodina ráno, venku je tma jak v pytli. No a já si myslím, že je nejlepší čas na to jít osvobodit toho Barta. Takže tady se teďka potichučku proplížím, protože přeci jenom bych nenechal svého kámoše v tom vězení, jo? Tak zavřu tady. No a vezmu si tak tu motorku, hele, ten strážník ten nechal to auto, tyjo, to je ale
pak o ten strážník, to je tak. No a to vězení, jak jste mohli vidět už v jednom videu, jak ho tam zamkli předtím do toho vězení, tak je hnedka tady, ještě teda nejde vidět. No ale lidi, já jsem se stál doma úplně banditou, takže dokonce dokážu i Barta osvobodit z toho vězení, teda doufám, že si mě nikdo nevšimne, že ho teda osvobozuju z toho vězení. Tak tady bachaj, tady nejde žádné auto. No a tady už můžeme vidět to vězení, tyjo, tady už můžeme vidět to obří vězení. No a já bych to hnedka vzal tady k této věži, no a hnedka bych mohl přelézt třeba tady k tyto hradby. Takže já bych tady hnedka takhle udělal krásně žebřík, tak. No a na pohodičku bych tady takhle vlesl. No a jestli si to dobře pamatuju, tak když se proplížím tudyma, tak tady by měl být vstup do toho vězení. Myslím, že někde tady, když projdu potom, jo, tady je vstup do toho vězení, takže já tady to teda takhle rychle lidi krásně proběhnu, jo. Tak, no a kde teďka? Tady musím teďka skočit dolů, tak au, počkat sakra lidi, já jsem si spletl, já teďka nevím, kde jsem, já musím jít, jo, tady. Tak a teďka, když vylezu tady dovnitř nahoru a kde bych to musel projít, já to musím projít tady někde na té chodby, jo, tady je ta chodba takováhle. A tyto dveře sakra, oni nejdou otevřít, tak na to mám přesně tady tento krumpáč, abych je takhle krásně rozbil. No ale kde teď, tyjo, já jsem úplně zmatený a normálně nevím, kde mám jít, tyjo, tady to se budu vracet, tady jsou záchody, a kde vede třeba toto, no tam ne, tyjo, kde ten Bart je, tady už bylo tolik cel, ale Bart nikde a nikde není. No lidi, mě napadlo, že bych se mohl prokopat tady k touto stranou, no a že bych se tady mohl někde dostat. A hele, vidíte, tady jsou ty schody, na které se musím dostat. Takže možná, kdybych prolezl trošku zpátky, no a vešel bych třeba do této místnosti, a teď bych se prokopal tudyma, tak bych se mohl prokopat k těm schodům. Počkej, ještě tady toto dřevo pěkně takhle odkopu. Tak, no a teďka bych měl být někde u těch schodů. Jo, ještě tady ještě jedna zeď. Tak, boom, jo. A jo, a tady jsou ty schody. Tak tady jsou ty schody, které vedou k Bartovi, takže já tady teďka potichu takhle dovnitř vlezu. A hele, a tam spí ten strážník, ty, on tam na mě spí v práci, on vždycky všude spí, tyjo, takže já musím úplně potichoučku se kolem něho tady takhle proplížit, ať si mě nevšimne. No, pěkně spinkej, policisto, pěkně spinkej. Barte, Barte! Ticho. Jo, dobré. Pojď ven. Jo, dobré. Tak jo. Pojď. Pojď chvíličku, tak. Dělej. A pojď za mnou. Dělej, Barte, pojď za mnou, tyjo, neho. Pojď za mnou, tak Barte, musíme utéct tady z tohoto vězení, tyjo, pojď, dělej. Jo, dobré. Já jsem normálně se rozhodl, jak jsem ti slíbil, tak tě jdu tady prostě zachránit, takže já tady odkopu ty dveře. No a společně utečeme tady z tohoto vězení, sakra, kudy má nahoru. Tak počkej, Barte, já tady dám takhle žebřík, já jsem si zase dokonce žebřík, nasaď si masku, přesně tak. Jo. No a teďka jsme tady na těchto hradbách, no a Barte, teďka musíme skočit tady dolů, tak asi z vězení venku. Jo, yes, paráda, Barte, tyjo, no man, nám se povedlo utéct z toho vězení lidi. A jak můžete vidět, tak Bart tady spí, jo, je přesně 7:36 a Bart tady spí a my máme jít do školy. No a já jsem se rozhodl, že za to, že ještě není vzhůru, takže bych ho mohl vyprankovat, protože víte, jak se to říká, raní ptáče dal do skáče, tak já to Barta teda naučím. No a to, co mi teda napadlo udělat, je, že mám tady u sebe takhle jump boost, jo, je to prostě použitelný jump boost, no a já to po něm hodím, no a jak to po něm hodím, tak on vlastně bude skákat vysoko, no a vlastně jak vyskočí, tak se bouchne hlavou do stropu, no a dostane dobrou lexi, takže si myslím, že to je úplně nejlepší prank, tyjo, tak jo, jdeme na to za 3, 2, 1, bum. Je, co to je, au. No a Barte, a bouchl se z dohlavy, Děláš, dalo, no, já jsem po tobě hodil jumbo, tyjo, počkej, Barte, zkus vyskočit. Proč bych měl skákat? Barte, ty se zase bouchl do hlavy, ty se žádný pak. No teď skačíš víš, než já, vždycky se bouchneš do hlavy. Protože jsem tě měl jumbus. Někdo klepal? Někdo klepe, no. Fakt, já jsem se ani nevšiml, tak počkej, tak pojďme otevřít, Barte, tyjo. Kdo to je, to bude asi Milhouse, ne? On chce asi, ať už jdeme do školy, ne? Asi jo, jen počkat. Milhouse, kde jsi? Já jsem si tě lekl, tyjo. Čau, Milhouse, čau, co tu děláš? No, dáme do školy, tak dělejte. Jo, my jsme se ještě nestihli vzít věci, víš, jak je to s tím Bartem, mu to vždycky dlouho trvá, jo. Ale prosím tě, tak pojď, Barte, tak jdem si pro věci, ne? Ale já žádné věci nepotřebuju. No jasně, ty se do školy nebereš ani sešit, protože ani žádný nemáš. Ale já si tady vezmu fajně, vezmu si tady tento sešitek k sobě. No a vezmu si tady k sobě pár diamantů, protože si myslím, že bychom si mohli zajít dneska ke Krastimu po škole. Takže Barte, víte, si taky vezmu nějaké ty peníze. Prosím tě, já mám u sebe vždycky, No dobré, něco. Tak a jdem na motorkách, ne? Něco ukradne, Bart. Jo. Tak jdem, tak Milhouse, kde je Milhouse, ty jo? Za tebou. Jo, tak jeďte za mnou, už teď jsem tady malem naboural, ty jo. Tak a jedem tudy má pěkně takhle po cestě, pojď, Barte, já si myslím, jo. Barte, že mám rychlejší motorku jak ty, když máme úplně stejně, ale
Ale já umím lépe jezdit, takže jsem rychlejší, ty jo. No, Milhouse, já pěkně tady narazíš, no dobře ty jo. Hele, co si myslíte, že se budeme učit dneska ve škole, ty jo? Co si myslíte, že se budeme učit? Nuda, jako vždycky. Angličtiny. Ale no, prosím tě, jako možná píšeme test angličtiny, ty jo. Tak já nevím, počkat, ten tyk doleva. No, jako já hlavně doufám, že jakože angličtina mi celkem jde, takže si myslím, že ten test will be good. A tak, a tady už někdo na motorce, někdo ze školy, asi paní učitelka nebo někdo. A jo, my jsme ji přejeli, takže mám druhou motorku teďka u sebe, takže já ji tady vyhodím. No a myslím si, že nejlepší čas jít teda, ty jedeš do školy na motorce Milhouse, co? Milhouse? Milhouse, what? Tak to musím zkusit, Ty to musíš někdy zkusit, Barte, ty jo. To ty musíš někdy zkusit. Tak, hele, čtvrtá třída a jdeme tady, no a vypadá to, že paní učitelka tady ještě není. Takže lidi. Po hodině a až si asi napíšeme teda ten test, se vám zase ozveme. Co vy na to, hoši? Přesně tak, přesně tak. Tak jo, takže po hodině se vám ozvem. OK lidi, takže ono už je po hodině a ano, jak Milhouse říkal, tak doopravdy jsme psali test z angličtiny. No a jelikož asi před pár sekundama zazvonilo, tak to znamená, že máme odevzdat testy, že kluci? No jo, no já jsem tam stejně nic nenapsal, takže no čel. Já si myslím, že to bude dobře, takže tady to máte, paní učitelko, nashledanou. Tak, no a teďka si myslím, že bychom mohli zajít ke Krastymu, co vy na to, Milhouse, ty to zase zjistíš na Barte? To, kde se tady vzala druhá motorka, ty někomu doma kradeš, no tak to já ne. Já si pěkně vezmu tady k svojí motorku a pojedu krásně na svojí motorce, protože nejsem ani zloděj a ani nejezdím ve škole na motorce, protože si myslím, že by se to nemělo. Tak, já se tak otočím a hoši, vyjedete ke Krastymu, tak počkejte na mě, ne, snad jako. Tak dělej, pane bože. Jo, já dělám, co můžu, ne. Tak, tady proklíčkujem tyto díry v cestě. Tak, no a tady už je hnedka Krasty. Hoši, čekejte na mě, tyjo, proč mi vždycky utíkáte, tyjo, vy se fakt zlí, tyjo, ach, jo, ty lidi, to je hrozné. Tak, kluci, tak co si dáme dneska? Je tady jako 5 krasty menu za 5 diamantů. No, tak já si myslím, že bych si mohl dát taky krasty menu za 5 diamantů, vy se dáváte? Jo, samozřejmě. Já už jsem si svoje koupil, takže rychle. Tak, krasty. No, jasné, bar mi zase předběhne. Tak, krasty, já bych prosil jedno menu za 5 diamantů, tak jo? Díky moc, ještě mám jeden diamant, si pak budu moci koupit nějakou sušenku třeba v obchodě. Tak jo, já si to tady dám, tyjo. A tyjo, hoši, o čem si budeme dneska povídat? Ale jakoby... Já vám chtěl něco ve škole celou dobu říct, jo? No, tak povídej. Já jsem na telefonu našel takový článek. No. A to je o tom, jak vyvolat duchy. Fakt? O tom, jak vyvolat duchy? Ty Barte, tak to zní zajímavě, tyjo, jestli to teda no opravdu funguje. Co kdybychom vyvolali třeba Homera nebo něco? To bylo dobře. Počkej, tak ukaž mi to, já si to přečtu. Chcete vyvolat duchy, tak já vám řeknu jak, stačí zajít na hřbitov, kde je pohřben ten, koho chcete vyvolat, pak přijdete k jeho hrobu a následovně řeknete zaklínadlo, které je na druhé straně této knihy a to zaklínadlo vidíme přímo tady, ale já ho teďka číst nebudu, protože bych tady akorát vyvolal nějakého mrtvého Krastyho. A to nechceme teda. Nechceme. Takže každopádně já nevím, Barte, tak co, zkusíme dneska vyvolat Homera, myslíš si, že by to byl dobrý nápad? Hej jo, já si myslím, že jo. Hej, já si myslím, že taky. Co ty, Milhouse, jdeš s náma do toho vyvolat duchy, nebo seš poseroutka jako vždy? Asi jsem poseroutka, já se bojím tam jít. Jaj, okej, no, seš Elko, prostě, klasika. No nic, hoši, já si myslím, že bychom teďka mohli sníst ten hamburger, tyjo. No a pak bychom mohli jít vyvolat ty duchy, že, Barte? Asi jo. Okej, tak já vám přeji dobrou chuť a jdem do toho. OK lidi, takže my už jsme tady dojedli naše super krusty burgery, no a myslím si, že teďka by byl teda ten nejlepší čas jít vyvolat ty duchy, co ty na to, Barte? No tak samozřejmě no, úplně tak výborný já nevím, čas. Tak jdem na to, jo počkej, já jsem tady ještě nechal talíř, hoši, Barte, musíme si to po sobě odnést, jinak bude krusty naštvaný. Tak, to do koše, samozřejmě Milhouse se tam nikdy netrefí, ani ty. No a já tady sednu takhle na svoji motorku, no a tak teda můžeme jít, co vy na to? No já už jedu domů. Ty už jedeš domů, Milhouse? Okej, no tak ty vlastně tady, že jo, jedeš až dál na tu ulici, že my už sabočujeme. A ty jedeš vlastně dál. A Barte, ty jo, v kolik hodin tam půjdem vyvolat toho? Ale já bych šel nějak večer, jako upřímně. Nějak večer, třeba ve tři. Čau, Milhouse, čau. Jako třeba někde ve tři ráno, myslíš si, že by to bylo dobrý? Hej jo, no to je dobrý nápad. Hej jo, to by byl dobrý nápad lidi tam zajít večer, takže já tady jenom takhle zaparkuju motorku, ty jo. No a čau Marč, ty jo, čau Lízo, čau Maggie. No, ahoj Lízo, ahoj.
Čau, pojď, Barte, pojď ty, Rošťáku, tak, samozřejmě večer. No a nevím, ty, kolik je hodin, tyjo. Tyjo, ono už je 14.00, ono už jsou 2 hodiny, tyjo. No já nevím, já bych měl dělat úkoly do školy, ale to asi kašlu, to se mi nechce, tyjo. Tak já tady vrátím nějaké ty peníze, vrátím tady k sešit a dám, nechám tady ten telefon od Milhouse, on si ho u mě nechal, ale v tom mi to zaklínadlo, takže já mu zítra ve škole vrátím, tak s tím snad nebude žádný problém. No já nevím, Barte, nejdeme zatím hrát nějaké hry? Jo, já bych šel. Ok, tak my mezi tím půjdeme hrát hry. No a až bude večer, tak se vám zase ozveme, no a půjdeme na ten hřbitov vyvolat ty duchy. Jo, přesně. Přesně tak. Ok lidi, takže my už tady máme 3 hodiny ráno v Minecraftu a právě jsme dohrali hru, takže já tady takhle na ovladači, že ho takhle vypnu telku. Tak no a jak můžete vidět, tak telka je teda krásně vyplá. No a nevím, Barte, hodíme ovladače teda zpátky jo, tady. Jo, hodíme tu, no a hodíme myslím tu. Si, že bychom se měli nějak přichystat na ten hřbitov. A jsme se tak nějak lehce ty ho vybavit, protože přece jenom nechceme tam mít úplně neozbrojení. Takže já se tady jsou nějaké meče, tak já bych si zasehl ten meč, ten se určitě bude hodit a nějaké diamanty sebou si radši vezmem, kdyby náhodou třeba, kdo ví, nikdy nevíte, kde se ty diamanty můžou hodit, takže to bychom měli. No a co Barte, já pojedem na ten hřbitov teda? No tak jedem, já už okay, tak jedem, tak se jedočkavý. No já taky právě, počkej, já bych zapomněl ten telefon. Jo, no. Tak bum, telefon. No a myslím si, že můžeme teda jít, myslím si, že to bude úplně super, že už ho zabává. Tak jdeme tady vezmeme motorku. Jo, ty jsi vzal tuto, tak já si vezmu tuto, tak pěkně tady vycouváme. No a kdo neví, tak na hřbitov se jede vlastně tudyma, je to celkem na kraji města. No a s Bartem tam dojedeme úplně za chviličku, protože máme tyto 2 super motorky. A budeme tam hned, če Barte? Jasně tak. Přesně tak a jestli si to dobře pamatuju, tak teďka pojedeme rovně a tady na této odbočce se dáme doprava, no a pak doleva a hnedka pak tam je ten hřbitov, že Barte? Pamatuješ si to dobře? Asi jo. Jo, no, tak ty jsi tam byl na tom pohřbu Homera, já tam nebyl, tyjo. Ale to bude super, jestli se nám podaří znova vyvolat Homera, tak by to bylo úplně geniální, že Barte? Bys měl zase svého fotříka. Zase bych viděl to prda. Už to vidím. Ten hřbitov už to taky vidím. Snad tam tyjo nebudou nějací zombíci, to by nebylo moc dobré, že? No to vůbec, no to by bylo jako no příšerný, právě. Že? To bylo příšerný, tak jo, zastavíme tady, no a jdem teda tam. Tak jo, my jsme teda s Bartem ještě tady vypili takové elektvary na Night Vision, takže vlastně vidíme lépe ve tmě. To jsme vám tady neukázali, ale tak to snad teda nevadí vůbec. No a teďka najít, počkej, teďka musíme najít ten hrob toho Homera, tady nic. Já si myslím, tady že tady nahoru, pojď sem. Kde počkej, tak já už to obejdu tudy, má tady jsou nějaké cedulky, tak třeba na nich to bude napsané. Ukažte, Torrey McClure, Santa's Little Helper, to asi taky ne, Snowball 1, No, tak asi tady ne. Už jsem to asi našel jo, jsem to tady. Homer Simpson, Homer Simpson. Počkej, tady je to nějaký otevřený, wait, proč? Proč je to tady otevřený ten hrob, WTF? No právě, tyjo. Tak nejdeme tam dolů. No já nevím, jestli to je dobré jako moc chodit do hrobu, tyjo, já ještě být pohřbený nechci, já chci být ještě naživu, tyjo. Ale prosím tě, pojď, tak. No dobré, takže že si to ty, Barte. Tak jdem, pojď. Tady jsou nějaké schody, tyjo, to vypadá mega hustě, tyjo. A ježi, co to je? Víš, tady je duch? Tady je nějaký duch, tyjo, pojď rychle. No, tak dobré, ten by byl, tyjo. Ale proč tady jsou duchové, tyjo? Hele, tady dolů to. Tady dole je nějaká voda, tak skočíme tam. Jo, tak skákej. A nemusíš bouchat. Ježiš, další duchové, tyjo, oni jdou po mě, Barte, pojď, zabij ho, tak bum, tak, dobré. A co je tady? Dál, tady je další duch, postarej se o něho, já se postaram tady od tohoto ducha. A co tady dělá policejní auto, podívej, tam je nové policejní auto ve zdi. Co to je? To je prostě divné. No pojďme přeskočit ten parkour tady. Jo, ale podívej, tady je ještě Česka. A jo, vlastně jo, to se nevšim. Tady ještě Česká, ale v ní jsou nějaké zlaté jabka, tak já si vezmu třeba nějakých 10 jablíček, to mi bude stačit, rovnou si tady nějaké dám. Kdybych třeba spadl nahoru do lávy, ale teda doufám, že do lávy nespadnu, tak mám jít první? Jo, tak jde. Okej, tak já to proskáču tady jako první, myslím si, že tohle je celkem v pohodě easy parkour, takže to bude úplně hned, tak bum, krásně nahoru, Barte, co ty jdeš? Nebo ti jo, to trvá dlouho? Jo, už běžím, páne bože, už jsem tu. Jo, tak, krása, teďka to pokračuje tudyma, takže to tady zase opět na pohodičku takhle proskáčem, všichni víte, že já jsem celkem dobrý v parkouru, takže takovéhle jednoduché skoky by mi neměly dělat problém, nebo teda aspoň ne dneska. Tak, bum. Tak, a teďka tady dolů, tady je takový seskok. Jo, Ela, hop, tak, krásně. A teďka tu a jsem tady.
Tak pojď, Bárte, pojď, tak, čekám na tebe. Tak a já jsem to teď taky. Tak, paráda. A hele, tady jsou další duchové, tyjo. Tak počkej, tak jdeme zabít, tyjo. Bum, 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 bum. Tak, jeden duch, no, tak, dobré. Je po tobě. Tak, to byla pohodička, dáme si... Ježiš, tady ještě jeden, já jsem se lekl, tyjo. Tady ještě jeden, já už jsem si chtěl dávat zlaté jablíčko, ale tady ještě jeden duch, ale tak nic, co bych nezal. Tak, teďka si dám teda už to zlaté jablíčko v klidu. No a podívej, tady to Bárte někde pokračuje. By the way, všiml si z toho, jak je to tady celkem husté, tyjo, takovéhle černé, no, no, černé. Kostičky, no tak to je celkem cool. No nevadí, nevadí. Pokračujem dále, tady je nějaká místnost. A hele, podívej, tady je nějaká síň s nějakýma lepkama. A je tady pivo, tyjo, to je jenom od Homera tady. Tady to je jenom od Homera, lidi, no tak to jsem fakt nečekal, tak to je mega hustý. OK lidi, takže pokud vy teda chcete, abychom vyvolali toho Homera, tak tady dejte teda like na toto video. No a pokud tady dáte like, no tak my ho teda ještě teďka vyvoláme, takže máte na to 3 vteřiny tady dát like, takže 3, 2, 1, teď. OK, koukám, že se nám ten like dali, takže pohodička, no a jdeme teda vyvolat toho Homera. Takže tady je napsané, zde řekněte zaklínadlo pro vyvolání ducha Homera. OK, já si myslím, že to nemusím nějak zdržovat, no a jdu teda tady si přečíst to zaklínadlo, takže to je klasicky, toto chcete vyvolat duchy, jasné, a tady to zaklínadlo. Tak jo, jdeme na to lidi, jdeme na to. Abraka dabraka, vyvolaka duchacha, hahaha, duchacha uživichasa a vylezaka z hrobaka a obživaka na vekava dlouhaka. No, tak já si myslím, tyjo, že jsme řekli to zaklínadlo a ještě tady, která Homera nevidím, tyjo, on se asi, oh, ježiš, to je duch Homera, oh my god, on lidi, on nemá nohy. Ježi Maria, pane bože, ty tlustej. Homre, seš to ty? No, furt si stejně tlustej, no, je no, to furt. No, furt stejně tlustej jako duch, no. Tyjo, Homre, ne, nech co nebej, ty? Ne, nech nebej, tyjo, co ne, děláš, Homre? Nech Bárta, tyjo, nech Bárta, tyjo, však ti nic neudělal. Au, ne mě, však ne, jsme ti nic neudělali. Já jsem se na něco vzpomněl, to on, to kvůli němu jsem mrtvý. Ne, ne, nech nebej, to nech fakt, nebej, ale tak Homre, tak my jsme tě, ne, Bárte, tyjo, chudáku. Au, au. No, Bárte, co ti to proved, tyjo, Homre, co jsi to proved? Au, sakra, on mi mlátí, on mi mlátí, tyjo, Dalo, zbud se, zbud se. Sakra lidi, kde tu jsem, tyjo? My jsme tady v nějaké kopce, my jsme v nějakém vězení, jasné. A proč jsme sakra v takovéhle kopce, v takovémhle vězení? WTF, hej, Homre! Pust nás, co si o sobě myslíš, jako, že nás tady zavřeš do vězení, jako? WTF, jako na co si hráš, tyjo? Dvě podmínky, no tak počkej, povídej. Počkej, co říkal, že nás pustí za dvě podmínky? No, nějaké dvě podmínky má. No, tak to mi teda řekni, no, stejně se kdykoliv můžeme moci odkupat. Lidi dají na tomto videu 5000 lajků. No, aha, takže lidi, pokud tady dáte na tomto videu 5000 lajků, tak nás pustí, no, to je to zní celkem fair, no, a dál? A ta druhá se vztahuje k té první, protože když tady dají 5000 lajků, tak mě tím aj přivedou zpátky k životu. Fakt? Ty jo. Lidi, slyšíte to? Normálně pokud tady dáte 5000 lajků, tak vlastně ono to oživí Homera a zároveň nás pustí zpátky ven z tohoto vězení, no tak to je dobré, ne? No jakoby jo, no to je fakt skvělý. No jakože já si taky myslím, jako, že... Sice jako bude znova naživu, což úplně nechci, no, no ale jako, tak jako to je to pravda, přežít. No Homer je celkem otrava, no zase bude užírat donuty z ledničky. No ale tak jako dobré, tak jo lidi, já vás teda ještě jednou prosím, pokud jste tady nedali ten like, tak ho tady prosím dejte, protože to oživí Homera a ve výsledku ona spustí ven odsaď, takže si myslím, že se to rozhodně vyplatí. No a jinak teda, když ho oživíme, tak si myslím, že to bude i celkem trošku fajn. Dalo, vstávej, Dalo, a co se děje, tyjo, ježiš, počkat, my jsme pořád tady v této kleci, tyjo, však jak dlouho už tady jsme, tyjo, když už jsme to tak snad 2 dny, tyjo, no má bez jídla, ale... bez pití, tyjo, já cítím, že asi za chvíli zdechnu tady, no. No, ale prosím tě, jako, za chvilku se asi dostaneme ven, přece jenom. Fakt, jak to, že se dostaneme ven? No, lidi splnili ten úkol, přece. Jaký úkol splnili lidi, jako? Jo, lidi počkat, ty myslíš... Ty myslíš ty lajky, co nám řekl Homer? Ano, přesně. A jo, počkat, já se tady na to kouknu, tyjo, lidi, vy sám dali dokonce přes 9000 lajků, skoro 10000, já jsem chtěl jenom 5000 lajků, tyjo. Hej, tak kde je ten Homer, hej, Homre? No právě, Homre, kde tyjo? Je Homre? Homre, ty tlustěchu, ty tlustěchu, jo, kde jsi? Já jsem ještě jedl donaty, víte. No nazdar, no, ty jsi jedl donaty, to je bomba, hej, ty jsi živej, no, ty jsi no, živej, tyjo, ty kokos. A jo, fakt, on je živej. Tyjo, ty si no mé živý, hej, on mi no mé mlátí, ty on je fakt no mé živý, hej, Homre, chápeš? No mé ti lidi tam dali skoro 10000 lajků, hej. Fakt? No tak jo? To přijde asi dlouho. Jo, hej, ale počkej, nech nám ty motorky, Bárty, kolik je asi tak hodin, ty ono to vypadá, že je celkem ráno, či?
No, já si nějakých, já nevím, asi takých 7, možná nevím, 6, no, nevím. No, hej, tak my musíme do školy, my musíme jít do školy, tyjo, Barte. A jo, už 2 dny jsme tam nebyli, no, ty, no, jako tak musím, já bych to sice hej, bulal, musí, jo. No, já bych to taky bulal, hej, homne, nemáš do mě, hej, Barte, tak jeden, pojď rychle, musíme jít do školy, tyjo. Tak zatím uvidíme se doma tlustoprde. Jo, start tlustoprde, no, přesně tak. Normálně tak, lidi, takže my tak. Jsme se... No, my musíme do školy teďka, ale lidi, my jsme se teďka normálně dostali z toho vězení po asi 2 dnech, protože se tam dali skoro 10 000 lajků, s tím, že hranice byla 5 000 lajků na to, aby Homer obživil a pustil nás ven. No a my teda konečně můžeme pokračovat v natáčení videí ze Simpsonů, no a můžeme jít teda do školy. No a jak tak koukám, tak jsme teda zpátky ve Springfieldu, tak co báte, seš rád, že už jsi zpátky v podstatě doma a že nejsi v té kleci? No, jakoby celkem jo, no, celkem jo. Jo, jsi rád? No tak to je fajn, tak to je fajn, tyjo. Ale tyjo, jako co si budem do školy, se mi moc nechce, ale tak když jsme tam 2 dny nebyli, tak bychom tam měli jako jít, to je takové blbé, ne? To asi už... jo, to asi no jo. Právě, tak dlouho, jakože, kdyby jsme tam nebyli pár minut, tak jako fajn, ale my už jsme tam nebyli 2 dny. Takže proto tam jdeme, a hele, a já už tady vidím školu, tyjo. No mém, já se divím, že třeba Milaus jako nás nešel osvobodit, nebo že ani nevěděl, kde jsme, tyjo. No, to je jako stejně, co by udělal Milhouse, že? Milhouse no právě, je to je pravda, no, ale hlavně jak se to Milhouse dozví, že se nám fakt podařilo jakože vyvolat toho ducha, tak já si myslím, že to bude se dost divit ten Milhouse, tyjo, tak, no, ale já jsem koukal, on tak neměl motorku, ale už tady byl autobus, takže asi už je tady. Takže jdeme teda tady do třídy, tady ta třída. A hele, tady je paní učitelka, dobrý den, paní učitelko. Dobrý den, paní učitelko. No kde jste, 2 dny jste tady asi neukázali a teď tady přijdete? No, my jsme byli nemocní, víte, my jsme byli nemocní. Tak já si vás vyzkouším. Co? Však to už začala hodina, ty jo? Jo, jo. Takže první půjde Bart k tabuli, pojď Barte. Ale musím tam chodit, rovnou mi dejte za 5, paní učitelko. Jen tady pojď. No tak Barte, aspoň to zkus, ty jo, zase nejseš tak tupej, ne? Dobré, no, no, to teda jsem, no, ale... No, tak. Jen život, že? Dám ti jeden lehčí, zkus třeba 5x5, to by si mohl zvládnout. 5x5, paní učitelko, tak to nevím, to nevím. Jo, Barte, jak to nemůžeš vědět, to je úplně easy, 5x5, ale jo, to je úplně pohoda. Ale ty mě pohoda. Ne, ty se neozývej ani, teď zkouší mě. No, dobré, sorry, jako. Tak já tipnu třeba 20. Špatně, já dám ti poslední možnost. A jestli toto nebudeš vědět, tak dostáváš za 5. Takže no, jako zkus, vždycky, no. Zkus 4x2. 4x2? No tak, jakoby teoreticky za to by to mohlo být 6, ne? Dalo, co si myslíš o tomhle výsledku? Hele, já si myslím, že 4x2 rozhodně není 6, ale že 4x2 je jakože 8, no. To by to dneska nějak jde, tak pojď místo bar, tak tabuli teď ty. No a, tak, konečně, ach no, jo, mi se tak nechce ty k tabuli. Ach jo, no tak povídejte, paní učitelko, povídejte. Takže, že jsi přišel pozdě, anebo jsi tu 2 dny, takže mi řekni, kolik je 6x8? 6x8 je 48. Ale tady se někdo učil. No tak jasné. Tak mi řekni, kolik by mohlo být 10x10? 100 si myslím, že to bude. Takže, jelikož Bart dostal 2 příklady, ty taky, takže ty dostáváš dneska 1. Jo, tak díky moc, paní učitelko, tak to jsem rád, jo. No a co se budeme jinak dneska učit? No, dneska si probereme ještě něco v matice. Jo, OK, tak jo, takže lidi, až nám skončí hodina, tak se vám zase ozvem a uvidíme, co budeme dělat dál. A já jsem si všiml, že tady není Milhouse, takže se asi stavíme za Milhousem, tak jo, takže zatím. Tak jo, žáci, pro dnešek jsme měli konec a dalo, takže ještě předtím, než odejdeš, tak mi ano. Řekni, jak jsme se dneska naučili, třeba 5x5. Jo, tak to je 25, to měl i Bart ten příklad, jo, to jsme vlastně dneska jenom opakovali. A paní Čelko, můžeme už jít, když už teda zvonilo? Jo, ano, přesně. Dával si pozor, no. Dneska dalo, můžeš jít. A Barte, ty si ještě látku zopakuj. Jo, no, Barte jasné, musí, já ho pohlídám, paní Čelko, já ho pohlídám doma, ať si to zopakuje, jo? No, ten určitě. To doufám, jo, nashledanou. Dobré, tak pojď, Barte, ahoj, tak jdeme, jo. Hele, Barte, všiml jsi, že dneska ve škole nebyl vůbec Milhouse? No jo, všiml jsem si toho, no, ale tak bylo mi to tak nějak jedno, že? Ale... No jako jo, no. To... Tak co kdybychom se stavili třeba za ním domů, co třeba dělá doma? Jo, no, to je actually dobrý nápad. Jo, tak jedem za ním? Jo, tak jedem. Ok, tak, lidi. Jeď tam, já pojedu za tebou. Jo, tak jeď za mnou. No a lidi, my teda jdeme teďka k Milhousovi, no a vy jste ještě u Milhouse doma nikdy nebyli, já taky ne, ale vím, kde bydlí, takže nás tam zavedu. No a uvidíme, z jakého důvodu ten Milhouse nebyl ve škole, jinak co se toho týče, tak Milhouse vlastně bydlí tam, na konci té ulice. Je to hned úplně ta poslední ulice, to pak uvidíte, že je, Barte?
Jo jo. No a myslím si, že nám má Milhouse co vysvětlovat, proč nebyl dneska ve škole. Tak a tady je teda ten Milhouse v dům, takže Barte, tak jdeme? Jo, jasné. OK, takže jdeme tak, tady k dovnitř k Milhouseovi. Milhouse, jsi doma? Ty, co to tady je? Barte, podívej, tady jsou nějací zumbíci, tyjo. Tyjo, Milhouse, kde jsi? Tyjo, co když jsou i u Milhouse v pokoji? Musíme jít zachránit Milhouse, tyjo. Jo, musíme rychle zachránit. Sakra, oni jsou v těch dveřích, tak počkej, tak vylákáme je ven, vylákáme ven. Barte, jo, ty si rozbil ty dveře, tak. Počkej, tak proběhneme to. A ty pozor. Tak rychle. Milhouse, kde jsi? Milhouse. Milhouse, kde máš pokoj? Tady ne, tady není, tady ne. Taky není, ty jo. Tak kde by mohl být, ty jo? Tady je koupelna, v koupelně. Ježiš, už jsou tu ti zombíci. Rychle, pojď Barte dovnitř, rychle Barte. Ještě dobré. Dobré, ty jo, hu. No, sakra, Barte, musíme něco dělat, musíme se dostat z tohoto domu. Podle mě, tady jenom nastala nějaká zombie apokalypsa a ti zombíci jdou teďka po nás a podle mě to je proměněný Milhouse. Co kdybychom třeba zkusili vyskočit tím oknem, ty jo? Jo, tak, to je dobrý, dolů po střeše, tak, bum, tyjo, pojď. Tak, dobré, teď jsme celkem v bezpečí, si myslím, tyjo, takže rychle než půjdu po nás a hra, tyjo, co budem dělat, neměli bychom to oznámit třeba tomu, třeba Homerovi? No tak jako asi jo, no, jako. OK, tak asi to oznámíme Homerovi a počkat, ale kde by mohl být Homer? Podle mě první věc, co udělal, tak šel k Vočkovi, tyjo. A, jo, no. Barte, další zombíci, rychle, jeden pryč, au, on mi hitl, rychle pryč, zacaj, ty, otočíme se a jdeme k Vočkovi, Barte, pojď za mnou, musíme jít okamžitě k Vočkovi, tyjo, já mám normálně 3,5 srdíčka, tyjo. No je tady strašně moc těch zombíků, tyjo, co budeme dělat teďka, tyjo. To je hrozné, a kde se tady berou, proč oni se z ničeho nic zjevili, a tady jsou další, oni se tady z ničeho nic zjevujou. To je hrozné, co tu tady je, viděl jsi to? A jo. Tady jenom je něco neviditelného normálně letělo, no a to spawnuje ty zombíky, co to je, tyjo, to jsou nějaké orbity, jo, nebo co, tolik zombíků tady, když oni jsou úplně všude, tyjo. Vidím to před sebou, vidíš to? Před náma, pozor, rychle, vyhnout se jim, tyjo. Tak tohle bylo celkem dost těsné, tyjo, teďka mě malem dostali. No, to je hrozné. Víš, další, já mám tři srdíčka, tyjo. Tak to není vůbec dobré, musíme si co nejrychleji pohnout, sakra. Ale kde je ten Vočko, tyjo, to je tak daleko ten Vočko, mi to ani nikdy nedošlo, jak jsme jezdili autem, tyjo. Jež vlastně na motorce, to taky poměrně dost rychle. A jestli si dobře pamatuju, tak očko by měl být tady za touto budovou, tady je nějaká helikoptera, tyjo. Oni asi jdou na ty zombíky, podle mě už si všichni všimli, že tady jsou ti zombíci, Barte, co? Asi jo, no, tak rychle dojedeme k Vočkovi. Jo, rychle, tady už je Vočko, takže jedeme rychle tady k němu. Tak, pojď Barte, a pojď a musíme rychle dovnitř. Barte, Dalo, viděli jste venku tu apokalypsu zombiku? Hej, jo, očko, my jsme to viděli, tam je úplně plno zombíku, tyjo, teďka zrovna ne, tyjo, ale oni se tady určitě za chvíli, tyjo, zjeví. Hele, očko, tyjo, co s tím budeme dělat? Další tu je, vidíte, můžete jít nahoru, tady vidíte to. No. Nahoře na střeše mám nějaké zbraně, tak si je můžete vzít a jo? Jít fakt? Na UFO. Na UFO? Jako myslíš na takovou tu velkou budovu? Jo, přesně to myslím. Ok, a tam asi někdo bude tím pádem, tam se asi skrývají tyjo nějací přeživší, tyjo. Tyjo, podívej se, kolik jich tam je venku, no tak Barte, musíme jít rychle na tu střechu, tam už jsme jednou byli, tyjo. To rozhodně zvládnete, běžte. Jo, dobře, tak jo, tady je teda ta střecha, tak jdeme, pojď Barte, pojď. Ježiš, tady je další zombík, tady je nějaký hořící zombík, tyjo. Rychle, pojď do něho, au, sakra, on mi hitl, au, já hořím, sakra, dobré, už nehořím. A hele, počkej, a tady jsou ty zbraně, ukáž skryté zbraně v případě nouze rozbíte sklo, počkej, tak já to teda takhle rozbiju, tak, krásně, bum. Tak jo, a teda co v té česce ukáž, tyjo, tady je věci, tady je tyjo, AKM, tady je tady Assault Rifle Magazine, neprůstřelná vesta, tyjo, prostě náboje do AKčko, zlaté jabka, granát, energetiak na posílení a neprůstřelná vesta, tyjo, tak pojď, tak to si vezmem, to se nám určitě bude hodit, takže já si to na sebe takhle krásně tady nasadím. Máme u sebe nějaké ty granáty, dám si tady takhle AKčko k sobě, dám si takhle ten zásobník, tady si dám toto a toto. Tak počkej, tohle si dám, takto třeba, takhle to vypadá líp. Najím se to zlato jabka, protože mám hlad, no a jako myslím si, že vypadáme celkem drsně jako s tím AKčkem a tak. Já to rovnou odzkouším, jak se s ním střílí. A jo, střílí se s ním dobře. Tyjo, podívej se, kolik je tady těch zombíků. Pojď, tak je hnedka vykropíme. Pojď. Bum. No nevím, ale pojď radši všechny vykropit, jo. Tak, to je nové zombie apokalypsa. Já si přebiju. Tak, bum. Teďka tebe, bum. Ať se nedostanou k Vočkovi. Tak, pojď. Krobě. Podívej, jak z nich padají ty hlavy, prostě a všechno. Dobré. To už jsou skoro všichni, to je paráda. Tak, tyjo, tak bum. Au. Barte, ty spadl dolů. Dobré, kryju tě. Pojď.
dole, dobré, je to. Pojď k Vočkovi dolů, já už tam jdu. Já tady jdu nomé přes dveře, ty jo. Tak, dobré. Jsem tady k dole. Bum, iž ne, to nejsem. Barte? Už jsi tady, jo, už jsi tady, Barte. Jo, jsme tady nomé, kdyby si viděl, kolik jsme skropili zombíků, tak to bylo nomé šílené. Pojď, máme tady nomé takhle krásně akáčko, zlaté jabka, všechno jsem tam přichystal, máme tady energetik na posílení, tak nedáme si ho. Jo, já bych si ho dal. Jo, okej, okay, tak já si dám teda ten energeťák. Jo, my to zvládneme, neboj se, Očko, my zachráníme nové svět, jo. Tak, no a teďka se jdeme podívat do toho UFO, takže Očko, buď mě oči na šťopkách, dávej na sebe bacha, no a my teda s Bartem jdeme, jo? Já vám držím palce, borci. Jo, dobré, tak jo, díky moc, čau, Očko. Čau, čau. Ty jo, podívej se, kolik tady toho je, to z masa jo, z těch zombíků, ty jo, já to tady takhle vyhážu, pojď. Sedej na motorku a jedem, jo? Jerem. Jo, ale kde je teďka to UFO? Kde to je, ty ono mé? Nevím, kde to je? Ty víš, kde to je, Barte? To je někde tady poblíž, ale... Já si také myslím, ale tak to má být taková velká budova, to bychom si měli všimnout celkem rychle, ne? Ale už jsem to tam zahlídil, jo, už to je ono tam nahoře, Jo, vidím, krása. Dobré, jo, tak jedem bomby. Tak, snad tam nebudou další zombíci, ty jo, snad tam nebudou další zombíci, kurník. Musíme to projet tudy, má. No, snad ne, tyjo, tady zatím nejsou na ulici, jo, jsme tady u toho, tak pojď, zaparkujem tak. Tady na parkovišti, já tady jo. Hodím takhle motorku, bum, tak krásně, bum, tak, a hele, už tady jsou další zombíci, tak pojď, musíme je zastřelit, tyjo, oni se tady jenom zjevujou, tak, bum, Tarek máš zombíku, ten malej sakra, já musím přebít, tak, bum. Tak dobré, a musíme se dostat dovnitř, musíme se dostat tam nahoru. Ještě tady jsou další zombíci, bum, Tarek máš, ty svinil zombikácká, tak, bum. Tak, a dovnitř, tam už budeme v bezpečí, pojď Barte, pojď, rychle rozbij ten pressure plate, tak, jeden, tak, bum, druhej, ať se nemůžou dostat dovnitř, tyjo, přesto, tak, bum, krása, tyjo. No a musíme se dostat nahoru, kudy se tam jde, jo, počkej, Tarek je výtah, tak pojď Barte, jdem do výtahu. Jo, tak. Tak, pojď, zmačne tlačítko a jedem. OK, takže už jsme teda tady nahoře, tak já tady otevřu, tyjo, a tady nikdo není, či... A jo, je tady, je, čau Apu. Jakoby, já jsem zjistil, doufám, že nám jdete pomoct. Jo, jako, jdeme ti pomoct, jako máme tady u sebe nějaké zbraně, mám tady akáčko, nějaké věci, granáty, krásně, a hele, tady je lidi, tyjo, to tady jsou všichni, co přežili, jo? Jo, to jsme tady všichni, no jako by... No jako jo, ale počkej, Apu, počkej, my máme důležitou otázku, prostě, co s tím budeme dělat teďka s tou zombie apokalypsou? No my jsme zjistili, jak to vyřešit, musíme zabít obřího zombíka, ale my na to nemáme ještě zásoby. Potřeboval bychom, abyste nám zašli jakože do Quickie Martu pro zbraně, do takového tajného sektoru, co tam je, hej? Aha, no. A potom ještě do lékárny pro nějaké, do kliniky, pro nějaké lékarnické věci. Jo takhle, slyšíš Barte, my můžeme jenom pomoct tím, že teda doneseme tady k zbraně, takže máme prostě pro všechny tady dones zbraně a ještě pro nějaké věci do kliniky, tyjo, no tak to bude celkem náročný úkol, tyjo Barte, teď klinika, jestli dobře vím, tak je úplně na druhé straně města a Quickie Mart taky není zrovna blízko, tyjo, to tam bude zombíku, tyjo. No tak to bude těžké, no tak dobré Apu, tak my to zkusíme, my máme celkem dost nábojů, mám tady 28 zásobníků do AKčka, to je pora, mám tady ještě 3 granáty, takže si myslím, že v klidu. Takže jo, tak co, tak. Jo, díky. Tak jdem na to, Barte, jo? Jdem na to, tak pojďme. Tak pojď, jo, já mačím tlačítko a jedem. OK, už jsme s Bartem teda zase dole, tak Barte, tak co, jdeme? Jo, tak pojďme. Tak pojď, jo, tady je těch zombíků, počkej, musíme potichu překvapit. Tak jo, já si dám zlaté jablíčko a jdeme na ně. Tak pojď, Barte. Ježiš, tady jich je, já na ně zkusím hodit granát, bum, takhle granát, jeden a druhej. Bum, podívej, jak vybouchli, tak, teď je zase zastřelíme, já musím přebít, jo, kde máme motorky, kde jsme zaparkovali, Barte? Na druhé straně, počkat. Ježíš, malé zombisko, tak, dobré, jo, už to vidím, ty jo. Tak. Jo, tak pojď, já si vezmu tady, to je moje motorka, tak, a jedem, a jestli si dobře pamatuju, tak Quickie Mart je tady, jakoby, teďka, když pojedeme doleva, mám pocit, jo? Jo, myslím si, že jo, no. OK, tak pojď, já se tady radši připravím akáčko do ruky, kdyby tady byli další. Ježíš, jsou tady další zombici. Pojď Barte, já musím nabít, jo, rychle, hlavně ať mě nedostanou. Bum. Tak, dobré, tady máte, to jsme zvládli celkem v pohodě, si myslím, ty jo. Pojď Barte, pojď, ještě tam je jeden zombík vzadu, tak já ho zkusím takhle zastřelit, jo, dobré. Tak a tady už je Quickie Mart, podívej, tady už je Quickie Mart, takže musíme najít, kde tam budou ty tajné zbraně, to je tady takový velký pouta, co se ani nepamatuju, to má jasinové, tak pojď. Zaparkujeme tady na parkovišti, tak, a podle mě tam bude jako hodně zombíků, protože já poměl hodně těch indických dětí, jak se tak množil, takže tak. Tak jdeme dovnitř. Tady už jsou zombíci, ty jo, tady je teda, to je fakt jako zombie apokalypsa, no, tak to je šílené, bum.
Tak, dobré. Tak, ukáž, vypadá to, že už tady nejsou. O, jsou tady další, to jsou ty malé děti, ty jo. Tak, bum, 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 bum. Tak, dobré, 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 celkem. Iž, podívej, kolik tam je nahoře. Nějakých černých, co to je, to je nějaký nový druh asi, ty jo, nebo já nevím. Dobré, ty jsme skropili. Dobré, dobré, dobré. A kde jsou ty zásoby? Tady jsou záchody, to asi ne. Ukáž, tady je nějaký tajný vchod, ukáž, kde by to mohlo vést? To vede někde nahoru. A ne, tady nic není, tady jenom nějaká zahrada, tady ty zbraně asi nebudou, si myslím. Barte, ježiš, zombík, přímo, tady vedle mě, dobré, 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 dobré. My jsme se, jo, tady, aha. Jo, Barte, ježiš. Podívej, podívej, máš tady dalšího malého zombíka, tyjo, jsme to tady úplně rozstříleli, tyjo, všechno, tady jsou záchody, tady nic, tyjo. Ale podívej, to by mohlo být ono, oni tam jsou nějací zombíci, tak počkej, tak to teda rozbijem. Musíme nějak rozbít ty dveře. Počkej, možná granát tam zkusím hodit. Počkej, počkej, pozor, Barte. Jo, jo. Možná ten granát by to mohl rozbít. Tak pojďme, tak jo. Takže zkusíme to za 3, 2, 1, elá, hop, bum. A nic, dobré. Jo, rozbil to ten granát. Tak, bum, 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 ty, a tady něco lítá pořád, ty jo, normálně nějaká zombie vajíčko tady pomalu na mé lítá. To je hrozné, ty jo, to je asi nějaký, nevím, nějaký virus asi či co. Tady jsou pistole a tady jsou zásobníky, dobré, tak Barte, au, pozor, záda, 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 krýse, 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 dobré. Víš co, tak vem pistole a já vezmu zásobníky. Dobré, tak já beru. Tak naházím si jich k sobě co nejvíc, co unesu, ale ještě budeme muset zjít nějaké lékárnické věci, takže si nech místo, jo, u sebe, já si to dám takto. Tak dobré, a půlku inventáře přesně takhle si nechám na ty lékárnické věci, dobré, kolik máš pistolí, máš jich dost pro všechny? Jo, mám tady hodně pistolí, mám tady. Jo, okej. Okay. Ježíš, pozor, tam zombík nahoře. Tam skočil někde z šachty, ty jo, tam někde z šachty skočil. Tak, dobré, dobré. Já si radši dám zlaté jabko, ať mám nějaké ty sedíčka navíc. A zdrháme, zdrháme, jeden pryč, ty jo. Tady ještě počkej, tady jsou ještě nějaké lektvary, tak ty si vezmu dobré, sebou, tak. Bum, klasika, ten si hnedka dám, ty jo, aspoň mám něco na pití. Co máte, co? Ježíš, podívej, kolik jich tu jde zvenku, ty jo. Au, Barte, ty jsi mě malem trefil, ty jo. Tak, bum, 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 dobré, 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 ale zásobníky ubývají, už máme jenom 21, tak pojď, tak jdeme. Tak, ven teďka, pojď. A já tady vyházím nějaké zbytečné věci, co jsem tady pobral, takže toto, ježíš, zombie čísko někde? Ne, dobré, okej, okay, tak tohle tady vyhodím, bramboru tady vyhodím a jedem. Tak, já se tady vytočím, no a ta klinika by měla být až úplně na druhé straně Springfieldu, lidi, takže si myslím, že to nebude vůbec jednoduché se tam dostat, protože jestli tady budou zase na cestě další zombíci, že Barte, tak to nebude fakt žádná sranda, co? Ano. No, budeme si muset dávat bacha a ty jo teďka, jo, my musíme jít tudyma a pak se dáme doleva a ono je to, víš, že to je Barte vlastně, ono je to vedle té benzínky, pamatuješ si, jak jsme ji vykradli? No jo, ale počkej, tady je ještě rychle. Ježíš, tady je plno zombíku, zase tady je plno zombíku, ty jo, no, tak hlavně bacha, tě ne... Ježíš, tady jsou další, ty jo, hlavně ať ti zombíci nekousnou, ty jo, protože kdyby tě kousli, tak bychom se asi taky stali zombíkem a to by fakt nebylo dobré, ty jo. No a teďka po pravé straně tady bude ta klinika, protože to je hned vedle té benzínky, není to tady to růžové, ale je to tam to zatím, co uvidíte následovně. A snad tam jako nebudou další zombíci, protože by to jako fakt nebylo. A ježiš, oni jsou tady na střeše, oni jsou tam všude, ty jo. Tady další na té benzínce, pojď, musíme je pokropit, tak krásně. A já zaparkuju tady, jak jsme parkovali minule, tak krása, bum, no a jdeme dovnitř, pojď. Pojďme. Jo, jdeme. OK, Barte, tak pojď, lezeme dovnitř. Pojď, Barte, co tam děláš? Dobré, pojď, tak dovnitř, jo, pojď, Barte, pojď, zavřem zase u dveře, aby se tady třeba nedostali po případě nějací zombíci. Tak, a tady je sklad, ale to je zamčené a ty, já už nemám sílu na to rozbíjet další dveře. Možná bychom mohli najít třeba nějaký klíč, tady bude od toho určitě někde, či? Jo, no a počkej, tady je rychle. A, další zombíci, tak pojď, vykrobě, tak, bum, krásně, dobré, pojď tady. Jo, dobré, pojď, zavři. Co je tady? Tady je nějaká recepce, tady by mohl být klíč, ukáž, tady není nic, tady taky není nic, tady taky ne, a počkej, a co je tady? Doktor Machtan, tak podíváme se tam. Jo, tak pojďme. Pojďme, a podívej, tady je přímo nějaký sál, jo, tady jsou nějaké výzkumné věci, jo, tady jsou nějaké injekční stříkačky asi, tady je nějaká, jo, zombík, ukáž, já se na to kouknu. Ukaž, já se ho vezmu. Jo, fakt, je tady klíč, tak pojď, tak jdeme zpátky. Jo, jdem. Ok, tak pojď. Jež, viděl jsi to? Tady se sami otevřeli dveře. Co to je? Proč se tady sami otevřeli dveře? A proč tady furt lítá nějaké vajíčko, tyjo, co to je? A tady je díra. Au, tady je... What? Ono se tady ta díra zadělala, co to je dobré? Já to otevřu. A vykrop ty zombíky, jak otevřu, jo? Otevírám za 3, 2, 1, bum. Pojď, krobě, Barte, pojď, dej jim.
Tak, dobré, dobré, krop to, bum bum bum, dobré, tak, pěkně, pěkně, to je vončo, to je vončo. Au, a, zase ten baby, zase ten baby, pojď, já rychle vykromím, počkej, já si musím dát to, já si musím dát zlaté jabko, já si dám zlaté jabko. Co jsi říkal, Barte, co jsi říkal, já jsem ti nerozuměl vůbec přes tu zbraň. Tady, takhle, hitneme ještě ty, dobré. Jo, jo, ok. Dobré, Barte, tak to by bylo všechno, takže se tady kouknem a ukáž, jo, jsou tady nějaké prášky, takže tady jich moc není, já to k sobě naházím, ale snad to bude stačit, ukáž, počkej, jo, já to všechno. Ukáž, co tady je, jo, tady jsou takové lekarníčky, tak já taky vezmu nějaké k sobě, ať to neneseš jenom ty, a tady ještě si naházím nějaké ty pilulky k sobě, tak vem taky, když tak nějaké, ať to máme všechno, jo, jo. Protože to není moc, to uneseme, to není jak ty zásobníky. Mám 41 jich, to je, to stačí, tak... Jo, já jich mám 13 a pilulek mám kolik? Pilulek mám 54. OK, dobré. Tak jo, tak jedem asi zpátky, já mám celkem žízení. Já, zombíci zase, bum. Rychle, uteč, zavři dveře, bum. Ježíš, kolik jich tady je, rychle, krop to, Barte, tak, bum. Tak dobré, já si dám takhle jablko. Tak, krása. A jedem zpátky do toho UFA, OK? Jo. OK, tak uvidíme, co teda Apple za tu dobu zatím zjistil, no a dáme mu tam nějaké to vybavení a uvidíme, co bude dál, jo? Jo. A hele, a tam už jsou další zombíci, zase oni chcou asi napadnout tu UFO, oni normálně asi vycítí normálně nějak lidský mozek nebo něco a normálně asi to chcou prostě tam nahoru se dostat a vyzabíjet ty ostatní, takže pojď, objedem to zase na to parkoviště a budeme je muset vykropit, jo, tady jich zase je, jo, a furt jsou tady další a další, oni se normálně nějak rozmnožují, sakra, kde je to parkoviště, jo, tady je, dobré, tak, bum, tady zaparkuju, dobré. A pojď, a teď je tady hodně zombíků, tak pojď, tak bum. Sakra, já musím nabít, pojď. Hecuj ty zombíky, ale Barte, hecuje. Jo, hecuje, ale je tak strašně moc. Jo, no, tak to nevadí, snad už jich tolik nebude, tak bum, tady máte zombíci, jo. Bum, tak krása, bum. Tak jo, Barte, já si myslím, že už jsou to skoro všichni, jo. Jo, dobré, já už jsem tady vyzabíjel poslední, tak, dobré. Jo, okej, parada. Sakra, ale tady jsou ty dveře, jo, tak Barte, nechceš to zkusit tím granátem rozbít? Jo, tak počkat, tak já tady hodím ten granátu. Ono se to rozbilo, dobré, parada, tak pojdem dovnitř, jdem, pojď, rychle. Tak jo, pojď tlačítko a jedem nahoru. OK, Barte, takže jsme nahoře a jdeme takhle za Apuem. Apu, kde jsi? Apu. Jo, tady jsi, dobré. Hele, povedlo se nám teda úspěšně získat ty zásoby. Máme tady plno zásobníků, máme tady nějaké první pomoc, takové ty balíky a máme tady nějaké prášky na asi zmírnění bolesti, nevím, nějaké antibiotika, ještě k tomu, nevím, co to je. No taky dejte tady do té truhly. Jo, OK, tak dáme to tady do truhly, tak bum, všechno tady, dáme ty zásobníky. Barte, hoď tam ty pistole, jo? Barte, dělej, nebo to postřelím. Tak hoď to tam, Barte, naházej to tam krásně. Já tady mám u sebe ještě nějakou věc, kterou jsem ti čoral z Quickie Martu, ale to je vedlejší, jo, to si nevšimej. Tak. Tady to je. Tak jo, Apu, no dobré. A co teďka teda? Tak co, Barte, tak jak si zatím užíváš tuto zombie apokalypsu? Už to trvá pěkně dlouho, co? No to jako jo, no ale je to hustý, ti zombíci, ti jsou fakt hustý. No jako je to hustý, no ale už by mohli dát lidi 5000 lajků na minulé video, nebo počkat, co když už tam jsou ty lajky? No právě, no. Haló. Ano, Apu? Ano, čau. Já tady na vás žvu jak na hluché. No tak už jsme se tady s týmem, s bojovou jednotkou dohodli a ujistili jsme se, že ten obří zombík tam teda je v tom planetáriu, takže no. Bychom tam měli asi co nejrychleji vyjet. Mm-hmm. Já s váma nepojedu, já budu střešit naše středisko, takže aha, dobře, Apu. Obejít beze mě. Mhm. OK, tak slyšel jsi to, Barte? Takže dneska jdeme pro toho zombíka. Co ty na to říkáš, Lízo? Těšíš se na to, že půjdeme s jim pořádného zombíka? No jasné, pojďme do nich. Tak jo. A jinak teda, kdo teda s náma všechno jde? Hej, kdo teda s náma jde, Apu? Nelítej tady, prosím tě, ty cheater. A kdo teda s náma jde? Máme tady, pojď za mnou, já tě představím všechny. OK. Tady máme Vočka. Jo, Vočka známe, že jo, Vočko, ty už nás tady minule poslal, že jo? Tady je zloděj Snake. Byl jsem gluha v CS-ku, kámo. OK, dobré, no a kdo ještě? Potom tady je školník Vili. Školník Vili? Jo, zdar Vili, čau Vili. Ahoj. Potom už tady nikdo není, nebo jsem nějak zapomněl, no je mi no, to no vlastně Liza ještě mi s Bartem, že? OK. No, tak... každopádně si teda tady všichni teda pobereme asi vybavení. Je tady vybavení od Viliho, od zloděje, od Lízy, od Dala, od Barta, od Vočka, každý tady má něco jiného. Takže já si tady vezmu to AKčko, tak. A hele, nemáte nikdo nějaké zlaté jabka na cestu, lidi, halo? Jo, já mám. OK, tak mi hoď nějaké, Barte, jo.
Jo, tak já ti hodím polovinu, já tady máš. Okej, díky moc, Báte, já totiž mám celkem hlad už teďka. Tady je tak na random, tak si ho vemte. Jo, okej, tak co, jste teda všichni připraveni? No na mě jak divně čumí, hej. No, okej, okej, okay. Tak jo, tak sejdeme se teda dole, sejdeme se u motorek, my pojedeme výtahem první s Bátem, okej? Okay? Jo. Tak jo, sejdeme se tam. Lízo, pojď ven z výtahu, pojď. Jo, tak jo, jsme teda tady všichni, tady je ještě nějaká zbraň, tu Barte, ty máš nomé přes sebe, tak, dobré. A hele, musíme se odsud dostat do toho planetária a už je tady pár zombíků, takže plán bude následovný, jo. Nasedneme na motorky, jedete za mnou, vykropíme ty zombíky a jedeme za mnou. Když je tady vykropíme, tak oni už se budou spanovat až po cestě, takže to bude v pohodě, jo. Tak jdeme, pojďte, jo, pojďte, jo. Takhle vykropím. Tady máte zombíci, tady, zombíci. Tak, boom, krása, tak, pozor, dobře, další za náma, rychle, já přebím ještě, já ještě vykropím, tak, pojď, jo, vykropení, tady máte, dobré, beru si motorku, tady. Beru si motorku a jděte za mnou, vidíte mě všetci, vidíte mě? Jo, vidíte, jo, jedem. Tak jděte za mnou, jo? Jo, jedu, tady jsem, pojďte, jděte všichni za mnou, a tady se už někdy budou spanovat, asi zase ti zombíci, vidíte, tady už jsou zase zombíci. Tak, já budu tady střílet po cestě, hlavně střílejte, ale netrefte mě, prosím vás, jo, netrefte mě. Tam můžou další bum bum bum, tak, rychle zastřelíme. Au, teďka mě někdo trefil, ty jo. Teďka mě někdo trefil, takže já si dám radši zlaté jabko, tady vyhnu se tomu zombíkovi. No a vlastně tady na konci. No, ty jo, tu je těch zombíků, teda to už je moc zombíků, ty jo, musíme rychle. Tak, jedete všichni, jedete? Musím přebít, jedem. Jo, a já už vidím to planetárium. No tak rychle tam, jedem tam. Jo, jedem tam, musíme se dostat na cestu, která tam vede, sakra, kudyma se tam, ale jde, ježiš, tu je těch zombíků, rychle za mnou, musíme se dostat na hlavní cestu, která tam vede, a to je vlastně tady doprava, tak pojďte, tam se dostaneme hned, já tady na vás počkám, já na chvilku zastavím, snad se tu neukáže moc zombíku, a jo, a můžeme to projet tudyma, kolem tohoto nápisu, a tady už je to planetárium a jsme vlastně přímo u něho, takže se mnou dostaneme, a ty jo, už se mi tady ukazovalo nahoře nějaké zombie, takže snad tady ještě není někde ten velký zombík, nebo uvidíme, kde teda je. Tak počkej, já to tady projedu. Tak a jo, a jsme tady všichni, hej, jsme tady, pojďte, vystupovat. Tak jo, tak kde je ten velký zombík? Tak pojďte. No a uvidíme, jdeme prozkoumat teda to planetárium, jo? Jo, tak jo. Ok, tak samozřejmě ještě než to půjdeme prozkoumat, tak by vás chtěl lidi poprosit, abyste dali na toto video like, protože si myslím, že tohle je velice extrémní, protože nás je tady celkem dost. Sice nevím, kde zmizla Líza. Lízo, jsi tady někde? Lízo? On se tady nějak vrátil, ty jo. Tak pojďte, musíme to už není normální, musíme ho prosit co nejrychleji to, musíme ho co nejrychleji zabít a nestřílejte do mě, ty jo, mám malou srdíček. Tak, pojďte, už má jenom čtvrtka hápeček, to si myslím, že je celkem pohoda. Tak, boom, tu tady je něco z God, tady jenom je nějaký Godsford, jo. Tak, boom. Ty jenom je to do nekonečna za ním poplavím, tyjo. Barte, ty seš ale hodně rychlej plavec, tyjo, jak tak na tebe koukám. No jo, no. Okej, tak jo. Pojďte, on už bude skoro na pevnině, to je pohoda. Tak, rychle, střílejte. Sakra, kde zmizel? Au, někdo mi. Vy ho vidíte někde toho zombíka? Jo, tu je, on má nějaké speciální schopnosti, ty jo. On se může asi na chvíli vždycky zneviditelnit, no. Tak to je šílené, počkejte, tady ještě zastřelím tyto zombíky, tak, boom. Tak ty jo, kolik máš ještě zasobníků? Ještě mám dost, ty jo, to je ještě pohoda. Tak, pojďte, zombík už má fakt jenom úplně minimum HPček má, tak pojďte. OK, už je na pevnině, tak teďka už si myslím, že to bude jenom rychle, teď už to bude rychlovka, takže všichni do něho solte, co nejvíc můžete, všechny ty kulky do něho, tak já si nabiju, tak a je s tím konec, my jsme to zvládli, jo, nice, paráda, osvobodili jsme normálně Springfield od zombíka, tyjo, a Apu, co ty tady děláš, Apu? Já jsem to byl celou dobu, já jsem ten, co měl Godsford, já jsem použil své inské síly. Jo, tak to je paráda. Tak pojďte sem, tyjo, to se nám teda super vypovedlo, tyjo. Čau, Barte, tak jak se dneska vyspal? No ahoj, Dalo, já jsem se dneska vyspal náramně, jak ty? Jo, já jsem se taky vyspal celkem dobře, jako spal jsem ještě před půl hodinou, takže si myslím, že dobrý. Hele, Barte, my dneska musíme zase do té otravné školy, tak co kdybychom si vzali nějaké věci, když ty si většinu žádné nebereš, protože ty jsi přece jenom uličník a šli bychom do té školy. No, ty si nic nebereš, ty tady knížka moje, ty tady nic nemáš, ale já si tady vezmu společně sebou sešit a vezmu si tady nějaký papír a kapesné. Neberu kapesné, dobré, tak myslíš, že můžeme jít? Určitě. OK, tak jdeme, tak pojď, já jsem ti tady zavřel dveře. Tak pojď za mnou, tyjo. A hele, čau Homre. Ahoj Barte, já jsem zrovna
Já se zrovna chystám do práce, takže užijte si školu a já zatím jdu. Ok, dobré, tak jo, čau, Omre. Čau. Jo, a my jdeme taky, takže to znamená musel zavírat, že jo, Omre. Tak Bartě, co bychom nastartovali motorky a jeli bychom? Yes, svoje enduro nastartuju a můžeme jet? Yes, tak jo, jedem. Homer je dneska pěšky do práce, protože Homer si řekl, že on trošku zhubne, že nebudeš hrát tolik koblejch. No a jo, Homre, my můžeme jezdit na motorce a ty ne, Jo, no, jsi jsi pomalej, běhej tlustěchu, běhej. Ty jo. Já ty špek zubnu právě, víte. No však jo, však právě zubneš. Dobré, čau Homre, čau. Čau. Tak Barte, tak pojď jenom do školy, ty jo, doufám, že už na nás čeká paní Všaka. Hej Barte, myslíš, že dneska budeme psát nějaký test ve škole? Já nevím, ale asi bych ji mohl vyprankovat, kdyby jsme psali. Vyprankovat? A jako jak, že bys ji napsal do testu jako, nevím, něco jiného? No. Že bych se vydával za někoho jiného. Jakože bys třeba Milhouse. Jakože bys napsal třeba Milhouse a Milhouse by pak dostal pětku, ale já jsem slyšel, že Milhouse dneska nejde do školy, protože on přece jenom ještě po té zombie apokalypse je takovej nějaký zombíkovej, takže takový divnej, no. No, takže ještě nejde vlastně do školy, ale my jdeme do školy. Tak jo, tak zkusíš se podepsat za něho, ty jo, jestli budeme psát test. Co máme dneska za hodinu? Dneska máme hodinu angličtiny, tak to je dobré, tak to je dobré. Dneska máme hodinu angličtiny. Takže neumíš angličtinu, ale tak já celkem umím. Tak jo, co ta třída a tady už je paní učitelka. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Dobrý den, kluci. Tak, jsme tady a tak paní učitelko, co se dneska budeme učit? No, tak dneska si napíšeme, testík si napíšeme. Už zase? Ano, no, já jsem to říkal. No a jaký teda test? Z čeho? Z angličtiny? Máme angličtinu? No máme angličtinu, no. Ok, tak já si tady vezmu papír, který jsem si sebou přinesl na rozdíl od Barta. A dám mi papír, prosím. Dobře, dám ti papír. Děkuji. No Barte, zase nemáš papír, ty jsi ale zlobivej kluk, no. No ty nemáš nic o sebe, tak proč si nebereš třeba aspoň průpisku nebo nějaké takové průpisku, věci? Průpisku, prosím. No nemám, napíšeš to krví. Děkuji, tak mám si papír? Cením. Tak paní učitelko, můžeme začít. Dobře, no tak pište, mělo by tam být i zadání, jsem vám rozdala, tak. Jo, ok, tak já to tady teda takhle krásně naškrábu na to. Barte, ty už to odevzda... Barte? Ok, tak to vidím na neomluvenou hodinu, no tak nevadí. No. Já to tady ještě dopíšu, tak to bych měl. No a paní učitelko, tady to teda máte, tak. Děkuji. A už je to všechno, že? Určitě, dneska jsme jenom psali ten test, ano. Určitě. Tak jo, díky, nashledanou, tyjo. Barte, kde jsi? Tady, před školou. Před školou? Ok, jdu za tebou, ty jo, kde seš, jo, tady seš už na motorce, jo, ty už se úplně těšíš domů, co? Až moc. No, to se ti nedivím. Tak co, Bate, jdem domů? Určitě, už to tam, jsem neměl ani být v té škole. No, jako se jo, na to vykašlat. Podívej, Bate, tady jenom je další motorka, ty jo, tady někdo nechal zaparkovanou motorku, nečo nemí, ne, nečo nem, krásně nemá, krásně špatné, ty jo. Hele, Bate, nejezdí po tom chodníku, ty jo. Ano, já už si těším domů, až si zahrajeme nějaké hry na plejáku, že, Bate? Je to tak. Dal bych si i nějaké jídlo, ale. Jídlo? Tak objednáme něco, ne? Pepe. Jo, Pepe. Přesně tak, objednáme Pepe. Takže to bude dobré. No a až budem doma, lidi, tak my se vám teda zase ozvem. Ty, já mám dneska chuť na nějaký koblihy, no. Tak jo, co pak to tady je? Že co to je za ceny těch koblih, no tak to vůbec. Já si je takhle krásně vezmu. A krásně, tady jich je tolik. No tak to je super, to si jich tady vezmu strašně moc, no, třeba takhle. Já těch koblih mám tolik, krásně jsem si je tady vzal, super, tak jo, teďka můžu krásně utéct. Rychle pryč. Tak Barte, jako myslím si, že jsme si tady úplně suprově zahrali na plejáku, už jsme to teda vypli, no ale lidi, řekneme vám, my jsme měli fakt dobré jídlo, jako měli jsme hodně dobré jídlo. A Barte, slyšíš to? Někdo klepe. No, někdo klepe, tak jdem otevřít. Já tam budu první. Ne, nebudeš první. Ne, jo, sakra. No, dobré, stejně. Pan policajt, dobrý den. Je Homer doma? Není Homer doma, nebo Homer si doma, ne, on vlastně šel do práce, no, on šel do práce. Je v práci, no. No, tak já jsem tady, protože on vykradl on byl v donutárně a vykradl jí. Fakt? On ukradl donuty, jo? No, to se dalo čekat. No a kde pracuje Homer? On pracuje v jaderné elektrárně. Je to tak? No tak pojedete se mnou tam ho zatknout? Dobře, tak jdeme s váma teda, okej, okay, tak jedem. Okej, okay, Bate, tak já myslím, že můžeme teda jet, co kdyby tady nebylo a jedem. Tak jo, jedeme za panem policistou. Pojďte za mnou. Jedem za váma. A víte teda, ne, kde je ta jedna elektrárna, bo já jsem tady ve Springfieldu, jakž novej, takže já to ještě nevím. Bate, ty to asi víš, že? Já to vím, no, celkem. Jo, okej. Tak tam teda dojedem a teda,
Co mu se to hrozí Homerovi za to, že vykradl koblihárnuty, jo? No, půjde do vězení, půjde do vězení. Půjde do vězení, Barte, tvůj táta půjde zase do vězení. No počkej, tam zbyl jenom dvakrát ty, on byl vlastně jenom mrtvý, jak byl duch. A, tak to se stává, no? No jako, stává se, a tak víš co, no a jen život. Tady policajt malem naboural, ty jo. Tak. No, to je fajn vozidlo, ono zvládne všechno. Jo, ono zvládne všechno. Pomáhal vykrát tu koblihárnu, si myslím. Jo, bez tak, nebo oni jsou stejně tlustí, tak je to jakože docela no, možné, si myslím. Jo, slyšíš, Barto, ona slyší, no jo. Jo. No, jasné. A hele, a tady, jo, tady už je ta jaderná elektrana, tyjo, tady už je ta jaderná elektrana, tyjo, no tak to je teda pohoda, si myslím. Je, co se stalo, pane policajt, jo, kde máte auto? A jo, tady, dobré, tak se otočte. Tak, dobré. No a jeden teda tam, tyjo, já jsem ještě v jaderné elektraně nebyl, se musím přiznat, takže si myslím, že by to mohlo být celkem fajn jako lidi. Tak uvidíme. OK, takže už jsme teda tady lidi. No a jo, a hele, podívejte, tady nějaký parkour nome postavený, se tady nome v jaderné elektrárně, nome Benci postavit parkour. A hele, tam už je Homer, tak rychle. Tak rychle za ním, zaparkujeme a jdeme za ním, ty jo. Toho kriminálníka jedno. Hey, jo, přesně tak. Homer, čekej tam na nás, máme pro tebe dobré zprávy, neseme ti donuty. OK, takže zezadu, jo, zezadu, to je dobrý, tak, dobré, tak vlezem tady a rychle poschodej nahoru za ním, pojďte za mnou, hoši. Pane policajt, zrychlete, vy jste tak tlustej, tož tady. Tak, nahoru. Vy říkáte atlet? Já sám jo, no. Stavěný, už nevím. Ale počkat, ještě výš o jedno patro, tak, dobré. Já nevím, kde jsem, ale. Jo, tak pojď dolů, Barte, tady. Tady? Tady, jo. Ale, a jsme tady. Ale, krásně. Co, Homre, čau, Homre. Dělá policie, sakra. Rychle, Homre, za ním, rychle, musíme ho chytit. Musíme ho chytit, tak pojďte. Tak Homre, dělej, pojď sem. Sakra, on mi utíká přes ten parkour, ty, on mi utíká přes ten parkour, ale on je celkem pomalej, toho dostihneme, tyjo, za chvilku. Tak, bum, krásně, tak. Nechte mě bejt. Homre, my víme, že jsi ukradl donuty, já teď jsem chtěl ukradnout peníze, ty jo, tak sakra. Skoč. Sakra, já jsem spadl dolů, já se tam dostanu, počkejte. Já ho chytím. Marte, já ho chytím. Jo, špekouné, počkej na nás, ty jo, krás donuty, to se dělá. Ty jo, sakra, policisto, vy se mi zhodil, ty jo. Dobré, rychle. Rychle nahoru. Barte, čekáš na nás nebo už jdeš za ním? Já jdu za ním. Okej, tak jo. Tak rychle, bum, tak ty jo, dobré, ale tak tohle už je celkem náročnější parkour a teďka jestli spadnu dolů, tak je ty jo se mnou amen, tak to teda žádné také. Sakra, on skočil do toho komína, ty jo, on skočil do toho komína, rychle, tak, bum, dobré, na žebřík, dobré, jsem tady, kde skočili, ty jo, tam skočili, tam je voda, tak já tam skočím. Ela, ne! Dobré, já jsem tady, Homre, teď už nám neutečeš, Homre. Nemáš kam. Já jsi neukradl. No to si teda ukradl, ty si ukradl donuty a teď si nám chtěl ukrát Bencovi peníze, co? Tak, teďka tě policista zatkne, ty jo, normálně tady a budeš mít pěkný problém, Homer, no mé, půjdeš do vězení. Máte vypovídat. Udělej něco, ty jo, proč mě zatýká? Nemáš no, nevím, nemáš právo vypovídat, Homer, přesně tak. Jo, nemáš krás, přesně tak. Ano. Ty jsi ho neukradl. Kdyby se aspoň rozdělil. No tak ukaž ty donuty, ukaž co máš v kapsách. Já nic nemám právě v kapse, já jsem. Cože, prosím tě. On už je snědl určitě. No on už je snědl, tak je má žaludku, no jasné. No nic, tak půjdeš pěkně do vězení teďka, jen padej. No nic, Barte, a co my půjdeme s tím domů? No asi půjdem. Hej, Barte, já mám takový tajný plán, tyjo, co kdybychom pak to vzali a osvobodili ho z vězení, no mé. Hej, ale tak to je šílený nápad, jako. Hej, já si také myslím, tak jo, tak přesně to provedem. Jo. OK, Barte, takže ona už je normálně 1 hodina ráno, no a já si myslím, že je nejlepší čas na to, když je venku taková tma, jít osvobodit toho Homra. Co ty na to říkáš? To je výborný nápad, opět dalo, já s tebou naprosto souhlasím. OK, ale lidi, ještě předtím, než ho půjdeme osvobodit, tak lidi, zanechte tady ten like, protože když tady dáme aspoň takových 5000 lajků, tak my natočíme další sims v Minecraftu, no a lidi, to se rozhodně vyplatí. Tak jo, já to nebudu zdržovat a jdeme si vzít teda nějaké věci na to vykradení, takže já si tady vezmu páčidlo a vezmu si tady masku a vezmu k sobě ten čepřík, takže Barte si to vem taky. Mám si nějaké diamanty? No ty nemusíš brát, ty nebudou potřeba, to by nám ještě policajti sebrali, kdyby nás chytli. Hele, nasadíme si ty masky, vezmeme si páčidla a myslím si, že vypadáme úplně superově, že Barte? Je zabijací. Jdeme, pojď. Tak jo, jdeme na to, no, vezmeme motorky, tyjo. Tak, venku je úplně tma, tyjo, já tady zavřu. No a jdem do toho vězení, tyjo, mě zajímá, jestli bude v stejné celé, jako jsi byl ty, co myslíš? No, jako je to dost možné, protože to... No, jako je to dost tím možné, no, je to tvoje je rodina. Je to moje rodina, jako no, tak to bude, podle mě, to bude ve stejné celé. Každopádně to vězení je hnedka tady blízko, takže to je dobré. A je dobré, že máme sebou i ten žebřík, protože pomocí toho žebříku se vlastně budeme moci dostat tam dovnitř. Přestávu to štikneme, jo? Jo, máme přestávu, však máme Endura, ne? Tak ne, asi. Dáme nějaké kopečky? Výjezdy? Jo, výjezdíky, honziky, tak počkej. Tak jedem tady, vžum, tak, bum, krása. Jednoduchý.
Tak jo, Barte, tak já bych tady hodil teda takhle nějaký žebřík nahoru, co ty na to? Tak les první, les první. Dobrá, lezu první, tak a potichu, jo, protože jsme žiju ve vězení. Tak, no a Barte, já myslím, že tady musíme zeskočit dolů, ty jo, tak pojď. Hop. Pojď za mnou, tak, krása sakra, Barte. Musíme to tady nějak vypáčit, jo, tím páčidlem, ty jo. Počkej, nejsiš, jo, dobré, dobré, tak, ještě jednou, tak, krása. Jednoduchý, a teďka tady nahoru, tak. Ukáž, a tady jsou celé, tak koukneme první do té tvojí, jo, jestli tam není v té stejné celé. Tak pojďme. Okay, okay. Homre? Homre, jsi tady? Vstavej tu suchu, vstavej! Vstavej! Homre, vstavej tu suchu! Čau Barte, čau Dalo. Hej, přišli jsme tě osvobodit, ale dáš nám jako aspoň část kobly, hej, to jasné? To určitě dám, ale musíte mi pomoct, já jsem okay, to okay. No jo, hej, podívej Barte, jak je to vtipné, když je tvůj tlustej fotřík zavřený tam. Jseš tlustej, nebezříte mi rychle. Bro. No dobré, pojď rychle, než se tak objeví policajti, tak pojďme, pojďme. No a musíme se dostat ven, jo, musíme se dostat ven, Homre, tak počkej, pojď tady, tudy má to projdem. Tak, no a tady už je žebřík, jak se minule osvobozoval Barta, takže tady už můžeme vylézt takhle krásně nahoru, že jo? Počkat, jo, já nemám fyzičku. Tak zrychlý. Jo, ty nemáš fyzičku, no tak ale zrychlý. Všichni jsem utíkal úplně jak největší Usain, no, teďko už nic. Jo, no, přímo. No, co, no, jako, já jsem tam se krásně prospal a teďka už to jde pomalu. Dobré, dobré, tak pojď, tak rychle. Tak no Homre, bohužel nemáme pro tebe motorku, ale aspoň se proběhneš, jo? Tak Homre, víš co, uvidíme se doma zatím, čus. Čau, dík moc. Jo, není problém. No Barte, ty jsi zase dostal samé pětky, ty jsi fakt hrozný v tom učení. No, víš co, jsem... za to dostaneš zaracha. Jo, dostanu zaracha, no ty dostaneš zaracha na život, no. No ahoj Barte, co ty chceš? Zabiju vás, šachre. Sakra, slyším policejní sirény, no tak snad nevíš, že jsem někoho zabil. Oh, dostal jsem tě a jdeš do vězení, Barte. Ne, ach jo. Takže ahojte všichni, mé jméno je Pejsek Dalo, no a lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Minecraft. No a lidi, v dnešním videu jsme tady k podlouhé době ve Springfieldu v Minecraftu, už jsme celkem dlouho netočili Simsy, no ale já jsem se tady krásně zbudil dneska ve Springfieldu, no a máme přesně 8:00 hodin ráno, tady to znamená jenom jediné, že si tady vezmu knížku, kterou budu potřebovat dneska do školy, no a vezmu si sebou tady nějaké peníze na svačinku, řekněme si, že si vezmeme třeba 10 diamantů, myslím si, že to by mi mohlo stačit, no a myslím si, že teďka můžu teda vyrazit do školy, koukám, že tady je Maggie, takže ahoj Maggie, tyjo, nevím, co tady děláš, nevím, co to je za čestku, ale OK, nevadí, nebudu to řešit, ale půjdu domů, řeknu ahoj Homerovi, Marča, tak víte co, znáte to, tak dobré ráno všichni, počkat lidi, co to je, proč je tady na zemi mrtvá Líza, lidi, proč je tady mrtvá Líza na zemi, tyjo, ne, tady je i mrtvá Marč, jo, lidi, tak tady se stalo něco špatného, tohle to vůbec není nic dobrého a počkat, co je tady, a lidi, tady je mrtvý Homer, tady je normálně mrtvý Homer, lidi, on normálně někdo zabil celou rodinu Simpsonů, sakra, kdo to mohl udělat, sakra lidi, no tak to je nějaké divné, kdo by to mohl být, no mně to je jasné lidi, to bez tak udělal Bart, protože já už jsem tady byl jeden den, no a Bart prostě dostal ve škole pětku a prostě učitelka volala Homerovi a mu chtěla dát zaracha, on by se tak za to všechny zabil a nemohl zabít jenom jednoho, tak prostě zabil úplně všechny tyjo, no lidi to není dobré, no, ale všiml jsem si, že tady je nějaká česka, tak se podívám do toho, mrtvý Simpsonovi, on tady někdo nechal nějaký telefon se vzkazem, co tady píše, jestli chcete oživit Simpson z rodinu, musíte získat tyto věci, med, pivo, potion a koblihy, aha, tak možná, že z toho tohle by se mi podařilo tyjo vycraftit nějaký potion, který by vlastně pak udělal to, že by je oživil tyjo, no tak lidi, já si myslím, že to je teda dobrý nápad to zkusit, takže já to asi vidím, takže dneska budu muset vynechat školu, no a že budu muset zachránit rodinu Simpsonových, takže já to udělám jednoduše, vezmu starý motorku, klasicky, no a jdu získat teda ty věci, tyjo, já jsem si to nevzal, ale budu potřebovat teda med, takže med nevím, kde bych mohl získat, ale buď bych ho mohl získat v obchodě, nebo teoreticky jsem slyšel, že dávají med do Krásného burgu, takže se můžu podívat do Krásného burgu, uvidíme, jestli tam něco zjistím. Když tam bude, tak to budu mít skrku, jinak budu muset asi do Quicky Martu, ale tak to se teprve uvidí. No, takže já už jsem tady u Krásného burgu, tyjo, myslím si, že si tady můžu takhle zaparkovat, tak. No a podíváme se dovnitř, jo. Jestli je tady někde Krásný. A hele, Krásný tady je zrovna. Čau Krásný, hele, prosím tě, potřeba by něco tady. Nazdarek, co ty tady? No, nazdar, hele, stal se veliký průšvih, no mé Bart zabil celou rodinu Simpsonů. Cože? Proč by to dělal? Prosím tě, proč by to dělal? No, nevím, protože dostal zaracha ze školy prostě, tak zabil celou rodinu Simpsonů. Hele, Krásný, já jsem slyšel, že vydáváte do burgu, nemáte tady nějaký med? No jako máme, no, ale je to v podstatě smůla ze stromu, protože nemáme rozpočet. To je úplně jedno, za kolik mi ho prodáš? Něco ti hodím, no, tak třeba tady tenhle, jo, tenhle je s kvalitním. Ukáž?
Jo, tak vezmu to takhle, třeba tak, dobré. Tady to máš tak. Jo, ok, tak jo, díky moc, jo, je to zdarma, nebo ti za to musím něco dávat? No, tak nějaký diamanty by se hodily. Tak jo, tak tady máš pár diamantů, ať se neřekne, jo. Jako průměrný rozpočet liberijské rodiny, no, tak běž. Ok, dobré, tak jo, tak se mi krásně, a díky moc, že jsi mi to dál teda. Jo, nemáš záž. Jo, dobré, čau. Jo, už jdu. No, lidi, tak teda krásty, koukám, že nám tady dá nějaký med, což je takovej prej med, normálně jako smůla ze stromu, takže máme celkem smůlu, jakoby. No, ale tak aspoň, že nám něco dát, jo. Snad to postačí na tenhle tvar. No a teďka musíme jít pro další věc a psalo se tam, že budeme potřebovat na to pivo. No a samozřejmě pivo, to bude asi pro Homera, tak to získáme na jediném místě. No a samozřejmě získáme to u očka, u vočka takzvaně, jo. No a vočko je tam celkem daleko, takže až tam budu lidi, tak sám zase ozvu. No a samozřejmě lidi, pokud chcete, aby se mi podařilo oživit rodinu Simpsonových, tak určitě tady můžete zanechat na toto video palec nahoru, protože když tady dáte palec nahoru, tak já budu za to velice šťastný. No a bude to fakt super. Každopádně my už tady jdeme kolem touto náměstí, takže už se blížíme k vočkovi a budeme si tam moci koupit nějaké to pivo, teda pro toho Homera na ten potion. No a lidi, samozřejmě, pokud byste dali ještě odběr, tak bych se jako taky nezlobil, protože už se blížíme k těm 80 tisícům odběratelům, takže rozhodně dejte odběr. Doufám, že se to rozhodně vyplatí, takže jo, přesně tak. Tak jo, a už tady jenom zabočím. No a už jsme tady krásně u toho vočka. Tak jo, já tady krásně zaparkuju motorku na cestě. Vočko, seš tady? Čau, vočko. Jsem tady. No, čau, hele, prosím tě, stala se nějaká hrozná věc. Jo. Já se tady posadím a řeknu ti, co se stalo, jo. Podívej, stalo se to, že normálně celou rodinu Simpsonových Bart prostě zabil. No a já teďka vlastně sbírám věci, nějaké předměty, pomocí kterých mohu uvařit potion, který je pak následně údajně oživý. Už jsem tady zatím získal tento med, který na to bude fungovat. No a potřeboval bych právě pivo, za kolik mi prodáš jedno pivčo? No tak jestli je to pro Homera, jestli tak mojeho věrného zákazníka, tak ať tam zdarma. Dáš mi to zdarma? OK, tak to jsem za ní nemusel brát ty diamanty, tak díky moc, tak já se ho tady vezmu, jedna láhev mi bude stačit. Díky moc, vočko, jo, jsem teda rád, když tak ještě si vezmu jedno na cestu, jo, díky. Mm-hmm, tak jo, měj se krásně, vočko, čau, díky moc. Čau. No lidi, tak já koukám, že teda nějaké tyto věci máme, no ale počkat, já vlastně ještě nevím, kde bych mohl získat ten potion. Počkat, já se zajdu zeptat vočko, mi to možná mohl vědět. Očko, jsi tady ještě? Jo, hele, já bych se chtěl prosím tě ještě zeptat, nevíš, kde bych mohl najít nějaký potion, nějaký prostě jakýkoliv nějaký speciální do toho lektvaru dalšího? No tak jako nejsem si úplně jistý, ale myslím, že jeden měl být za parkourem u akvaparku. Fakt jo lidi, tam jsme jednou skákali už úplně, tyjo, v jednom z prvních videí, tak díky moc, vočko, díky moc, teda, jsem rád, zajdu se tam podívat, díky. OK lidi, no takže vypadá to, že o potionu už taky víme, no a pak už budeme muset získat jenom koblihy, no a ty nenajdeme nikde jinde, než v naší oblíbené koblihárně, takže teďka už nám stačí jenom zajet do toho akvaparku. Tak jo lidi, no já už jsem tady viděl nějaký parkour, ale tohle je ten školní parkour, ale hnedka tady by se měl nacházet ten parkour právě nad tím akvaparkem, tam to by měl být ten akvapark, už tam vidím ty tobogány, no a jo, tady je ten parkour a tady je dokonce cedulka potion za parkourem, no tak lidi, nezbývá nic jiného, než tady proklouznout touto dírou v plotu, no a dostat se na ten parkour, já už si přesně nepamatuju, kudy se tam šlo, ale myslím si, že musím se dostat dovnitř toho akvaparku, takže počkej, já tady skočím a vyplavu tady tento tobogán nahoru, teda jestli se mi to povede, doufám, že jo, doufám, že s tím nebudu žádné problémy, v jednom z těch videů se mi to povedlo, takže jo. Tak, teďka už budu za chvilku skoro nahoře, tady už budu, sakra, jo, to trvá dlouho, tady tento tobogán je celkem dost prudký, proč jsem radši nešel tamtím, tyjo, ach jo, já jsem tež odsaz celkem. No, ale jinak ještě lidi, teda, než půjdeme na ten parkour, tak vám chci říct teda jednu věc, pokud byste chtěli zase po dlouhé době, abych natáčel více Simpsonů, nebo třeba Šmoulu, tak určitě dejte teda na toto video ještě like, já už jsem si říkal, že tady dáte like kvůli jiným věcem, ale prostě, když tady bude takových 5000 lajků, myslím si, že by se to mohli zvládnout. Když tady bude 5000 lajků, tak já budu zase pokračovat v sérii ze Simpsonech, protože jste si ji do ní dost psali v komentářích, takže doufám, že se vám to bude líbit pořád, tak jako za starých času. No a teďka tady musím se tímto toboganem. Tak a jsme tady u toho parkouru. OK, tak já jdu na to. Doufám, že ani jednou nespadnu. Už nehrozí, že bych padal, protože přeci jenom kdo ví, jestli ten potion tam pořád bude. Jestli by ho chtěl někdo čornout, tak by to nebylo vůbec dobrý. Tak hop. Myslím si, že se mi celkem daří tento parkour, tyjo, zatím jsem ještě ani jednou nespadl. Hop, tyjo, tak teď jsem to malem přeskočil, tohle bylo hodně blízko. No ale přeci víme, že já jsem jenom takový parkourový pejsek, takový profík v Minecraftu, tyjo, na ten parkour. Nejsem žádný noob klokánek, tyjo, takže pohra. Hop. No ale lidi, koukám, že tady je teda ta čestka a jo, je v ní nějaký potion, takže dobré, no ale teďka otázka, jak se dostanu dolů, tyjo, zpátky ten parkour skákat nechci. Ukažte, není tady někde nějaká voda. Nevím, nechtěl bych si jako moc třeba tady polamat nohy, to by nedopadlo dobře, to už bych ani nezachránil rodinu Simpsonu, no, ach jo. Sakra, no tak to jsem fakt nechtěl. Každopádně, hele, vypadá to tak,
že asi skočím tady, tady skočím, hop, hop, tak, doskočím tam, nedoskočím tam, no dobré, tak nevadí, tak jsme to ale stejně nakonec přežili, no a teďka už nám zbývá poslední věc, no a to je zajet pro ty koblihy, a ty koblihy se nachází hnedka tady, jak tady můžeme vidět, tak je tady tento obří, obří mužík s koblihou v ruce, takže já tady nasedu na motorku a hnedka tam jdu, tyjo, mám 7 diamantů, tyjo, a budu muset koupit jedno balení s koblihama, takže jo, doufám, že tam bude nějaká prodavačka, protože když tam nebude, tak si je vezmu zdarma, tyjo, to by mi vyšlo úplně na levno to oživování. Jo, tak jo, já tady teda doletím, tak a wait, proč je tady hlava nuba, tyjo, proč je tady prostě na random hlava nuba, tyjo, že by tady pracoval nub, no nevím, každopádně, hele, počkej, já to tady projdu, vezmu si tady, tyto už jsou nějaké prošlé koblihy, vezmu si tady tyto nové, co tady zrovna se teďka vyrobili, máme tady box s koblihama pěkně, no a myslím si, že teďka už můžeme jít vytvořit ten lektvar. Tak jo lidi, no už jsme teda skoro tady, no a tady je teda tento krásný dům, tyjo, no a máme tady i tuto krásnou nádobu na to, abychom mohli v ní vycraftit ty věci, takže já to udělám asi tak, když tady hodím první ten potion, tyjo, vypiju si tady jedno, ježiš, to jsem dělal dvě piva, to si pak vypiju, tyjo, no a hodíme tam toto pivo, hodíme tam toto a hodíme tam ten med, tak jo, no a počkáme, než si to teda celé uvaří, no a než z toho bude ten potion. Tak jo lidi, já jsem tady asi půl hodinky čekal, no a vypadá to, že ty potiony jsou teda hotové, jsou tady k 4, takže to hnedka můžu teda použít, takže vyjdu dovnitř, no a začneme to, že to hodíme na Lízu, tak, Lízo, oživ se, Lízo, vstávej, žiješ? Co, jo, žiju. Jo, to je dobře, tak jo, tak, teďka oživíme tady k March, ty jo. Co se děje? No, oni tě zabili, no to je jedno, hele, počkej, takhle to hodíme na March, ty jo, no tak, vypadá to, že March asi za chvíli obživne, no až to hodíme tady na Homera, Homere, vstávej, oživ, ty jo. No, Homre, vstavej. Co se děje? Co no, vás Bart prostě zabil, já to tady chodím ještě jednou takhle tyjo na Lízu. Ale normálně vás Bart zabil a no jasné, no a já jsem vás musel uživovat. Každopádně už se teda naživu, takže bych tady ukončil dnešní video. Takže lidi, pokud se vám líbilo dnešní video ze Simsu Minecraftu, tak tady určitě můžete zanechat like, odběr a zvoneček, pokud nejste blbeček. No a jinak taky děkuji všem členům, kteří si zakoupili moje členství. No a pokud ještě nemáte členství, tak se určitě zakupte, protože to rozhodně platí. No a nic, dneska tady s náma byl Děhlák Tom, byl tady Klokanek někdo a mějte se krásně a zatím čus čus. Čau čau. Čau čau.